Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu, kde se pokusíme o otevření nového seriálu debat na téma Co všechno chcete vědět o židovství a bojíte se zeptat? Aneb pomyslné setkání západního a východního paradigmatu. Historie nás učí o jednotlivých dějinných úsecích s cílem vytvoření komplexního, homogenního obrazu, který je postavený na základech historických artefaktů a sděluje zdánlivě neotřesitelné a nezměnitelné pravdy. Například model výuky historie je poměrně jednoduchý a snadno pochopitelný. Tehdy a tehdy se tam a tam stalo to a to a byl u toho ten a ten a bylo to tady o tom a ještě tamhle o tom. Pokud máte dobrou paměť, naučíte se vše poměrně snadno. Tolik v kostce o formální stránce věci. Historii však mimo jiné píší, jak je známo, i vítězové a proto se velmi snadno a hlavně často stává, že předkládaná fakta nemusí být vždy fakta, ale účelově manipulované informace mající nějaký cíl. Přichází tak potřeba zkoumání, co je příčinou tohoto stavu, jaké nové souvislosti lze objevit a hlavně jaká je pravá podstata problému, v našem případě židovství. Do debatního klubu přijali pozvání pánové doktor společenských věd a historie Jan Hlaváč, absolvent Univerzity v Bochumu a magistr Jan Kozák, absolvent oboru archivnictví historie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, který se již 20 let věnuje studiu sanskrtu a východní duchovní školy. Tak my jsme se tady dneska, Honzo, sešli, aby jsme si povídali o velice důležitém fenoménu židovství. Je to téma, které je dneska hodně ožehavé, protože když si člověk otevře jakýkoliv alternativní média nebo mimo mainstreamový média, tak je tam spousta všelijakých názorů, přičemž si plně uvědomuji jako religionista a jako historik, že lid není příliš vzdělaný, ví o tom poměrně hodně málo, takže myslím, že je dobré, když si o tom trošku popovídáme. Zajímavý je tady to, že my jsme vlastně orientací trošku rozdílní, protože ty představuješ takovej ten spíš západní, to západní paradigma, když to já jako indoeuropejista, který už se 20 let věnuje sanskrtu a východní duchovní škole agnozy, tak spíš tady budu reprezentovat ty východnější pohledy na svět. A tím snad se vytvoří nějaká elektřina té naší debaty a divák si bude moct sám vybrat, co se mu bude víc líbit. Já bych hlavně tady chtěl zdůraznit na začátku, že pokud jako teolog nebo jako religionista budu mluvit o židovství a o židech, tak budu mít na mysli vždycky ideologii a náboženství židů, nikoliv židy jako národ s tím, že by všichni židé, etničtí židé měli tyhle náhledy pod hlavičkou židovství zastávat, tak to teda rozhodně ne. Rasismus je mě cizí a myslím, že i tobě, takže tady bychom se měli držet na té ideové úrovni, která je velmi významná. Já bych napřed řekl jenom pár slov, jak jsem se vlastně k židovství dostal, nevím jak ty, to můžeš potom říct sám, ale já zkrátka jsem se už od začátku 90. let intenzivně věnoval studiu buddhismu. Buddha pro mě otevřel úplně nový svět. Já jsem při studiu v evropské filozofie doslova trpěl, protože pořád to nebylo ono a teprve když jsem si přečetl střední koš řečí Majjhima Nikája, tak jsem najednou byl doma a najednou se mě otevřel úplně nový svět a ten svět byl tak intenzivní, že jsem se právě tomu buddhismu a východní škole věnoval a dokonce to zapříčinilo i to, že jsem začal studovat sanskrt.
Takže já jsem se setkal právě s židovstvím konfrontací mezi studiem buddhismu a starých buddhistických textů a potažmo potom gnostických textů raného křesťanství, které zcela nepochybně z buddhismu hodně vycházejí, a potom s těmi židovskými materiály, tak jak je známe z raného křesťanství v podobě těch vymítačů, kacířů, vymítačů gnoze, jako byl Hippolytus, Epifanius nebo Ireneus. Jo? Takže tam pro mě najednou se objevil ten fenomén, řekl bych, v plný síle a tam jsem ho mohl, jak bych to řekl, tam jsem ho mohl zvážit, tam jsem ho mohl teprve vidět. Takže to důležité, čím bych začal, je charakteristika náboženského fenoménu jako taková, protože teprve potom můžeme to židovství zařadit jako náboženský fenomén do nějaké typologie. To je klasický vědecký přístup. A tady bych chtěl říct dost důležitou věc, že totiž to, jak se na hodinách religionistiky, jak se člení náboženské fenomény, tak je věc úplně zpozdělá a nic neříkající. Mně se po 20 letech studia vynořila čára nebo taková hranice, kterou se daleko lépe a správněji dá rozdělit fenomén náboženství na dvě skupiny. A totiž to je ten, že Bůh je buď to viděn jako princip, který stojí nad světem v podobě dokonalého světla poznání, a nebo je to princip, který splývá se světem a jeho mocnostmi, jeho silou. A z toho vyplývá potom i poměr člověka k tomu božstvu, který spočívá v tom, že v případě té první skupiny, kterou můžeme nazvat džňána márgou nebo cestou poznání nebo gnostickou školou, která právě má svůj původ ve Védě a ve východní indické filozofii, tak tam ten princip spočívá v vymaňování se člověka ze sil světa, protože ve splývání se silami světa vidí tenhle ten směr zkázu, kdežto v tom druhém systému religiozním, který můžu označit termínem chtonismus, tam jde o pravý opak. Tam zkrátka ti lidé považují za síly světa, za projev, čistý projev boží a splynutí s těmi silami, popřípadě podporování těch sil, je pro ně zbožností. Jo? A tato základní čára má neuvěřitelně intenzivní důsledky a obě ty náboženství tady stojí od věků proti sobě jako protivy, jako opaky, protože ta první škola, ta džňána marga, ta reprezentuje teda princip naprostého zbavování se jakéhokoliv hříchu, jakéhokoliv násilí, jakéhokoliv krveprolití, kdežto ty chtonické směry, ty, které vidí v Boha jako pána světa, tak ty naopak tíhnou k prolévání krve, jak dosvědčují vlastně všechny projevy chtonismu kdekoliv na světě, ať je to uctívání kálí na Reunionu, nebo ať je to uctívání božstev amerických v podobě aztéckého nebo majského náboženství, nebo ať je to ve starém Řecku uctívání háda a podobné chtonické kulty, tak i v případě právě židovství je nesmírně důležitý tenhle ten prvek
toho krve prolití, nebo lépe řečeno krmení toho božstva krví, jak v Biblii je psáno. Takže já bych tady v tomhle z tom praobraze viděl vlastně počátek vůbec přístupu k židovství z toho teologického nebo religionistického hlediska, v tom smyslu, že ho teda musíme zařadit typologicky jednoznačně do náboženství chtonického. Jo? Takže když se budu bavit o židovství, tak zároveň se bavím o chtonismu jako takovém, jehož je židovství specifickým projevem. Jo? Takže tahle ta čára je nesmírně důležitá. A když teda bych měl uvést takové to expoze krátké toho přehledu o tom chtonismu a o tom, co vlastně to náboženství reprezentuje, jakým způsobem se projevuje, tak kromě toho už zmiňovaného fenoménu, že to božstvo chce krev, vyžaduje krev, v Biblii ve Starém zákonu je mnohokrát na mnoha místech psáno, že prostě duše je krev a že tuhle tu krev potřebuje Jahve k tomu, aby byl mocný, aby byl silný. A základním smyslem vůbec toho židovského náboženského obřadu je krmit božstvo tou krví. Jo. To, v tom jsou chtonické kulty úplně všechny stejné a zajímavé je, že v podstatě úplně totéž má i ta východní gnostická védská škola, kdy po celý pravěk a starověk jsou dochovány takzvané picí scény, kde je také to božstvo syceno nápojem, ale tenhle ten nápoj se v sanskritem nazývá amrtam, a nebo soma, a jedná se teda právě o zbožnost člověka, o jeho dharmický pojetí, o jeho ostříhání sebe sama, svého chování a svých smyslů a instinktů ve prospěch toho božstva, které stojí nad tím světem, které právě ten svět a jeho síly ovládá v takovém případě, když ten člověk jako stabilizátor, tady jako reprezentant té vyšší duchovní síly, celou tu společnost ovládá. Takže ta picí scéna je tady dvojí. Jednak tady máme vždycky po celou existenci lidské historie, tady máme nápoj soumy v podobě všelijakých býčích misek nebo býčích pohárů. A potom tady máme na druhé straně chtonické pojetí krmení Boha, reprezentované tím velice známým na západě svatým grálem, což je teda pohár krve jako obětina tomu chtonickému božstvu. Takže to je jeden důležitý bod, který je pro chtonismus typický. A ještě zmíním asi dalších několik, aby jsme měli ten základ, ze kterého potom můžeme v té debatě vycházet. Dalším typickým rysem chtonismu a také židovství je jeho vegetativní světopohled na svět. To znamená, v Biblii najdeme citace jako lidé jsou tráva, nebo člověk je roven hovadu, že jo, to je v knize Kazatel. To známé přirovnání, že případnost lidská a případnost hovad jedno stejná jest, aniž co člověk má napřed před hovadem. Jo. Takže tady ten vegetativní přístup
k člověku a k celému světu je tady jasně patrný, protože v tom okruhu, který já studuji a kterým se zabývám, tak tam je to naopak. Tam právě vrcholným cílem všech indických zřeců a mystiků bylo již nikdy se nenavrátit na tento svět, že opustit už ten svět těla a hmoty a vysunout se z něj na věky věků vpryč. Takže kdežto cílem vlastně toho chtonického okruhu je naopak žít tady co nejdéle, být věčně mlád a prožít si tady teda celý ten život plnými doušky. Takže je tady vlastně takový na jedné straně negativistický přístup ke světu a na druhé straně velmi pozitivistický přístup ke světu. A právě tyhle ty dva věčné principy stojí proti sobě a vytváří nám tady tu dynamiku a i to nepřátelství, který na naší planetě vždycky vzniká. S tím vegetativním světonázorem souvisí potom ještě velice důležitý rys, který bych nazval jako agnosticismus. O tom budeš možná mluvit i ty v případě teda popisu toho biblického ráje, protože tam v Bibli je jasně deklarováno, že poznání je hřích, že poznání dobrého a zlého je hřích a že my jsme stiženi takzvaným dědičným hříchem, protože Adam se pokoušel jíst ze zakázaného stromu poznání. Jo. To je velmi brutální názor vzhledem k té gnostické tradici, protože ta gnostická tradice je přesně opačná a už od dob Mohenjo-Dara a staré Mezopotámie, sumerské a předsumerské, máme doloženo jako nejčetnější vyjádření této gnostické tradice právě ten strom poznání, který je ošetřován, kolem kterého se shromažďují jeho zastánci, popřípadě brání ho probuzený člověk před zvířecí silou a podobně. Takže ten agnosticismus je velice, velice výrazný rys židovství a promítá se nám právě i do našeho židokřesťanství, do biblického křesťanství, v tom smyslu, že je tady neustále setrvalým fenoménem, setrvalým jevem. Já tady můžu zacitovat třeba profesora Halíka při přebírání Templetonské ceny, kdy právě jednoznačně se přihlásil k tomuto agnostickému pohledu na křesťanství, protože tam prohlašoval o tom, co jsi pochopil, si můžeš být jistý, že to není Bůh. Jo? Čili on se přihlašuje k té čistě židovské víře právě v tom smyslu, že Bůh není světlo poznání, ale Bůh je v tom chtonickém pojetí Bůh teda, který podporuje živočišnost, podporuje pozitivní poměr ke všemu světskému a který teda zakazuje lidem, aby poznávali. Právě z tohoto důvodu, o tom se můžeme bavit, má Bible v ráji stromy dva, na rozdíl od předchozích tradic, které vždycky měly strom jenom jeden, a to sice právě ten zakázaný strom poznání a vedle toho druhý strom života. Takže vlastně v tom chtonickém projetí právě je právě ten strom života hodně zaléván a podporován a roste a ten strom poznání je teda pro tu židovskou tradici zakázaný. Jo. Takže tohle je další rys, který s tím chtonismem souvisí a s tím potom ovšem souvisí také to, že ta vegetativnost, ten duch žádosti, je v těch chtonických kultech něčím svatým. Jo? To je důležité si uvědomit, že tady žádost, která je v indickém okruhu a v celé východní škole káma, něčím, co vede teda na cestí, co
co vede do skázy, a právě proto tu kámu je potřeba ovládat. Na tou kámou je třeba stát jako pes, jako ředitel, který prostě jí má pevně v rukou. Tak tady v tom vegetativním chtonickém okruhu je to naopak. Je tam prostě ta žádost je něčím, bez čeho, co je základem všeho a co je základem života a co je vlastně svatostí. Takže tohle je důležitý rys, který jsem chtěl zmínit. Dalším rysem, který najdeme ve všech chtonických kultech a který je velmi, velmi zajímavý, je, že na rozdíl od Boha stále jsoucí věčnosti, stáleho života s velkým Ž, tak jak je to koncipováno ve východních školách a tak, jak to dokonce najdeme i v biblickém křesťanství, tak židovství si zachovává linku Boha, co by Boha času a událostí. Ten Bůh, ten nemá vlastně žádné pevně dané typologické hodnoty, protože on je čas. Jo? To je taky důležité si uvědomit, že je to úplně jiná koncepce než ta stará indoevropská tradice, protože my s tím naším pohanstvím k té tradici nepochybně jsme patřili. Ale i je to tak jinak, než jak my to cítíme i dnes, protože ta atmosféra všeprostupujícího strachu, kterou nacházíme ve všech tonických kultech, v Americe dokonce v naprosto evidentní podobě, když se podíváme na cokoliv, co patří do té staré předkolumbovské Ameriky, tak je to děs. Tak prostě ve všech tvářích všechno tam vyjadřuje děs, strach. Pochopitelně, protože ten Bůh času je ten, který ovšem rozhoduje, to je pán osudu, pán losu, který určuje, kdo kdy zemře, kdo kdy někdo nezemře, a z toho důvodu je třeba se ho obávat. Kdežto ta gnostická tradice, ta to má úplně jinak. Ta prostě ten Bůh je nazýván Puruša, to je člověk, dokonalý duchovní člověk, a my ho máme v sobě. To znamená, že každý člověk může projít vnitřním procesem, kdy se může stotožnit s tím božstvem stále jsoucího, věčně jsoucího života a vůbec se ho neobává, naopak vidí v něm svého největšího přítele, svého zachránce, proto také ten titul Mitra, už ve Védě a potom u Peršanů, což znamená přítel, přeloženo. Takže už tady je vidět, že ta diskrepance je obrovská, je vlastně, jsou to protivy. A právě z těch protiv pochází celá ta elektřina, celé to drama života, které leží před námi. No, já tady mám ještě další rysy zajímavé, ale k těm se můžeme dostat během debaty, takže teď bych dal slovo tobě. Druhé kolo bude patřit mě, další kolo. Jo. Tak, jak já jsem se dostal k Židům, nemám žádný vztah, žádný užší vztah, protože nikdo z mých příbuzných nebyl Žid. Ani mý příbuzní nepocházeli z prostředí, kdyby se Židé vyskytovali a oni k ním museli zaujmout nějaký vztah. A ani si neměl žádného židovského učitele někdy? Dva roky žil s Židem Hippolytem a naučil mě hodně. Na koleji jsem potkal jednoho studenta, jehož tatínek byl Žid a matka nebyla židovka. A také jsem v životě potkal jednu dívku, blondýnku, modelku, s kterou jsem nějaký čas chodil. Také se ukázalo potom, že její otec byl Žid, s tou jsem se ale rozešel. A to je tak asi všechno. O židovské dějiny jsem nikdy zvláštní zájem neprojevoval. Mým těžištěm byla
antika ve smyslu tedy řeckých a římských dějin, řecké filozofie, řeckého umění, řeckého náboženství, římského práva a státovědy. V rodině jsem se setkal s odporem k nesnášenlivým monoteistickým náboženstvím, což je tedy židovské náboženství, ale také křesťanství a islám. Navíc je tam víra v posmrtný život, o které jsem neměl žádné kladné mínění. Vzhledem k tomu, že v rodině jsem se setkal se vztahem k orientálním náboženstvím, zabýval jsem se nějaký čas náboženstvím Indie, Tibetu, Číny, ale cvičil jsem jogu, ale pak mi došlo, že vše to má vést k tomu, aby se už člověk znovu nenarodil, což je cílem onoho cvičení. O tom nemám žádné dobré mínění, tak jsem se vrátil. Jasně, proto reprezentuješ právě krásně to západní paradigma, že jo? To je přesně ono. Zpátky řecké filozofii, řecké mytologii, která je určitě krásnější než biblická, s krásnými vzory tam, s krásnými historkami. Třeba o tom, že podstatou všeho je chaos, ve kterém už spočívají zárodky všech věcí. Ano, ano, ano. Nebo historky o Pandořině skřínce a tak dále, mohl bych pokračovat. Řečtí siláci mě příliš neimponovali. Odpověď na otázku, co je Bůh, mi taky dala řecká filozofie. Platón se svým pojetím dobra. Bůh je to, co člověku prospívá, a zlo je to, co člověku škodí. Ovšem někdy jde jenom o míru, třeba pokud jde o jídlo a pokud jde o pití. Pití, jako alkohol, je v menším množství je lék, ve velkém množství je to skutečný ďábel a zhouba lidstva. Ano, můžu tě na chviličku přerušit s tím Platónem, pak se k tomu třeba ještě dostaneme, ale to je právě typický pohled západního paradigmatu, který zkrátka tu duchovní školu východní vůbec nepochopil, protože když jsi řekl, že prostě Bůh je to, co mě prospívá, že jo, a, nebo jak jsi to řekl s tím Platónem, Bůh je to, co člověku prospívá. Ano, nebo dobro je to, co člověku prospívá, dobro, a zlo je to, co člověku škodí. Tak na to se prostě ta duchovní škola východní kouká s úplným úsměvem, protože pochopitelně, že je to naprosto sobecké, egocentrické hledisko, které je mimo filozofii. To prostě není možné. Filozofie začíná tam, kde se vytvoří mezi dobrem a zlem volný prostor světla poznání, že to je dualita, která je neodmyslitelná od sobectví a od světskosti, a v tom volném prostoru uprostřed zakládá vůbec svoji filozofii. Tahle ta trojitostní, trojprincipiálnost té východní školy nebyla na západě právě vůbec pochopená. To znamená, celá ta filozofie tam stojí na všelijakých logických argumentech, ale vlastně se ten prostor pro filozofování vůbec neotevřel. Proto filozofie zůstává západní na pozici racionalismu a proto v podstatě dneska skončila. Že? Dneska, když někde řekne, že seš filozof, že? Tak seš pro smích, protože to nikoho nezajímá. Filozofie je úplně mimo. Že? Když to na tom východě je to pořád díky tomu zakotvení, jo? Já věřím, že to je díky právě tomu pravému zakotvení té filozofie v prázdném prostoru mezi plus a mínus, mezi dobrem a zlem, mezi nebem a zemí, tak právě tady je jisté pochopení, které do dneška ještě funguje,
protože je to pochopení pravé. To jenom jsem chtěl říct ohledně, když ano. slyším, že říkáš, že prostě tě oslovuje Platón. Další odpověď na otázku Boha mi dal Aristoteles se svým pojetím Boha jako první příčiny. Jako odpovědi na to, proč svět je takový, jaký je. To je Bůh. Bůh jako důvod, příčina tohoto světa. Jeho existence v podobě, jaké existuje. Ano, ano. Právě, že ten princip východní, který teda pracuje s duchem, kterého stotožňuje se světlem poznání a s hmotou jako projevem, nebo projekcí, nebo někdy vylitím, sarga, že jo, se to nazývá sanskrtem. Hmota je v té východní koncepci něco, můžeme si to představit, takového jako stuhlá láva, kdy z jícnu věčného lůna, které je duchovního charakteru, nám neustále tryskají nebo vysršávají jiskry, které ve vnějších temnotách houstnou a konkrétní, až se dostanou na jistou hranici, kterou překročí a v tom okamžiku to houstnutí dostane manifestaci v podstatě v podobě hmoty. Jo? Takže tato koncepce ano. východní to je třeba je u potřeba, filozofa Bergsona taky tak nějak podobně. Jo, je potřeba tady jako to zmínit. To zní úplně jako filozof Bergson, který ovšem žil v 19. 20. století. Ano. Ano, tak tolik k tomu. Aristotelovi ještě z té řecké filozofie a z řeckého pojetí života mě zaujala koncepce kalos kai agathos, to znamená tělesné krásy, které člověk dosahuje sportem a duševní dokonalosti, který člověk dosahuje vzděláním. Ano, ano. To je svět těla. Jo? To je svět, jako celý ten řecký svět antiky byl svět těla, tělesnosti, materialismu. A my žijeme dál v tomto světě těla. Že jo? My taky tady není náhodou, že nebo zaostalostí třeba Indie, že neposílá na olympiádu tolik sportovců, jako třeba Česká republika. Protože zkrátka ta fyzkultura pořád ještě v těch oblastech, kde převládá ta védská tradice, tak není rozhodující, že jo? Je sekundární záležitost. Prostě jsou tady věci, které jsou daleko důležitějšího charakteru, než mít svaly nebo hodit 20 metrů koulí, že jo? Kdežto ten západní svět těla, reprezentovaný tím řeckým světem a potažmo naší západní materialistickou civilizací, tak pořád rozvíjí ten svět těla a ten svět toho vnitřního člověka a školu, která by ho pěstovala, tak vlastně úplně zlikvidoval, jo? Úplně ji zrušil. Pojetí hatha jógy má blízko ke sportu, hatha yoga. Tady je potřeba říct, že yoga jako taková se vyvinula jako doprovodný prostředek k pěstování duchovní školy, proto také v té indické tradici vždycky je to ve spojení Samkhya yoga, kdy prostě ta yoga je doprovodný prostředek na cestě poznání a nemůže se nikdy od toho spojení s tou duchovní školou vyčleňovat. To je naprostý omyl, že materialistická civilizace, jako jsme my, přejme tělesné cvičení a přitom nepřejme ani základy té školy, která vlastně to cvičení vyvinula. Jo? Tam na to je potřeba upozornit, protože ten sanskrtsky, když řekneme yogin, tak to má dva významy. Ten první význam je, že to je člověk, který je ve spojení s tím, který pěstuje spojení s tím nejvyšším. Jo? Který pěstuje prostě tu duchovní školu. A teprve sekundárně, jako terminus technicus, to potom znamená člověka, který cvičí teda jogi. Cílem hatha jógy poslední instanci má být
už se nenarodit. Ano, ano, ano. Je to přirozený, proto jako na to asi tady nebude čas, protože my bychom se měli stále vracet k tomu židovství a ano, to jeho pojetí dějin, ale už to tady dvakrát řekl, takže jenom tak krátce. Prostě pro člověka, který pěstuje spojení s tím nejvyšším, to jest s duchem, nebo někdo říká s Bohem, někdo mu říká Puruša, někdo mu říká, tomu říká Brahma, Atma v té indické škole, ale to nezahrnuje jenom oblast Indie, to prostě to se táhne dál, že jo, třeba gnostici v antičtí tomu říkali tomu principu nebeský člověk, Adamas, Adam, že jo, nebo Nazarejci v Mezopotámii na to taky měli svoje označení, tak ten člověk, když to pochopí, to spojení, tak vlastně dostane názor nebo prostě si uvědomí, že jenom to je život člověka, jestliže je věrný a stotožňuje se s tím duchovním člověkem, ze kterého povstal. Proto ten okruh Jnánamargy razí o všech materialistech termín, který najdeme dokonce i v Novém zákonu v Bibli, že prostě to jsou mrtví lidé. Jo? Nech ať to mrtví pochovávají své mrtvé. Jo? To je ono. Připomíná to židovského filozofa Filona Alexandrijského, kdy člověk je původně v prvotní jednotě s Bohem, pak upadne do materialismu a pak se znova vrací. Ano, no, tak to ten Filo Alexandrijský, ten v podstatě velmi, velmi úspěšně přijal gnostickou školu, že jo, protože židovského na tom není vůbec nic, že jo, a reprezentoval ji a je teda do dneška Také další židovskou tradici, její vývoj neovlivnil. Dobře. Ano, tak a nepochybně, to je potřeba tady, když se bavíme o židovství, říct naprosto natvrdo, že chtonický kult je věčný, nezničitelný a ani není záhodno ho ničit, protože my tělo potřebujeme. Já když tady mluvím z pozice východní duchovní školy vůči tobě, který je teda reprezentantem západního paradigmatu, tak to nemyslím tak, že by bylo záhodno materialismus zlikvidovat, chtonismus zlikvidovat. Ten tady je a je potřeba akorát o něm vědět, jo? A zvažovat ho. Chtonismus a materialismus prostě se stará o tělo, aby tady vždycky bylo, protože skrze v tom těle my poznáváme a skrze to tělo my se můžeme dostat, abych to tak řekl křesťansky, k Bohu. Nebo kdybych to měl říct indicky, že jo, tak by to bylo, dostanu se do toho bodu, kdy átma splyne z Brahma. Jo? Takže nic proti tomu, ale problém je v tom, že v té naší civilizaci atlantský ten materialistický vliv je tak obrovský, že podle mě dneska, když se na to podíváme, tak jednoznačně hubí člověka, protože ho svádí naprosto mimo dharmu. Dharma, teda něco, co by člověka mělo držet pohromadě na té jeho cestě životem, tak tady nemá dneska vůbec žádný hranice, ba se jí opovrhuje a máme tady takové známé fenomény, které se vždycky objevovaly, když chtonismus převládnul v jakékoliv civilizaci, jako bezúzdní řádění jakýkoliv smyslovosti, jakýchkoliv projevů smyslovosti, že těch 100 milionů alkoholiků, že těch desítek milionů feťáků a podobně, že jo, tak těch lidí, co se nechali svést smyslovýma zážitkama nebo svou vlastní psychikou k tomu, že vytáhnou pistoli a někoho odprásknou, tak to je něco, co teda nás teďko přímo zavaluje, co náma proniká. Veškerá vlastně kriminalita má podstatu právě v tom, že jo, Že to je neohlídaný chtonismus nebo vlastně materialismus bez pěstování jakékoliv duchovní školy, protože jak se k tomu chci dostat, tak doufám, že se k tomu dneska dostanu, to židovské křesťanství nás jako duchovně neochrání. Co ty líčíš, může být islamismus taky. Islámský radikalismus. Jo. No, takže
Tak já... Pokračuji teda, jestli tam máš... Pokračuji tedy o Židech. Jako židovství mě nezaujalo také proto, že mě nezaujalo židovské pojetí Boha, které je spojeno se zásadou v jednoho Boha věřit ti budeš. Příkaz. A nesmíš věřit v jiného. No tam je spíš ten problém, že on se sám prezentuje jako žárlivý bůh, čím už sám dává najevo, že jsou ještě nějaký jiný bohové, na koho by měli jinak žárlit, že jo? Jako tady je třeba podotknout, že křesťanský a islámský Allah jsou ve své podstatě stejní. Ano, ten monoteismus je problém. Můžeme možná chviličku u tohoto tématu zůstat. Ono, je to totiž tak, že takový ten čistý monoteismus, který ty kritizuješ, a řekl bych celkem oprávněně, v té podobě, jako ho právě známe třeba v islámu nebo v židovství, je něco, co má svoji historii a co vykrystalizovalo během věku tím způsobem, že když se podíváme, jak to vypadalo v té nejstarší vrstvě, co můžeme vůbec poznat, to znamená v té indické védě, která je vlastně nejstarší slovesnou památkou světa, tak tam vidíme, že se religionisté uchylují třeba Max Miller k termínu henoteismus a často lidmi nezasvěcenými je považován za jakýsi přírodní politeismus. To je naprostý omyl, ale každopádně celá ta duchovní škola potom s tou svojí zaměřeností na ty termíny jako Brahma nebo Puruša, tak je jakoby už monoteistická, ovšem s tím, že ten pravý monoteismus v té absolutní podobě se vyvinul teprve pod učením Šankarovým někdy v nějakém 9. století našeho letopočtu a že dřív rozhodně ten princip, o který tobě jde, to znamená, že tady máme nějaké dogma, nějaký příkaz, který rozhoduje o všem a nemáme tady žádnou dynamickou koncepci, tak ta dynamika v tom monoteismu právě chybí, protože v té staré škole byla, tam prostě byla vždycky právě protiva těch dualit a to božstvo, nebo ten princip gnostický vznikává rozkřesáním ohně, otevřením se světla a tím pádem i té cesty vzhůru. Takže tenhle ten dynamický princip nám v tom monoteismu potom mizí a zůstává to opravdu takové jako jednopolární a omezené. Jako nyní už vím, že Židé to s tím monoteismem původně taky tak nemysleli vážně. Ještě, ano, asi tam došlo pravděpodobně k podobnému vývoji, jako v té Indii, že se to tam začalo. V nejstarších dobách, kdy byla sepisována Bible, se mluvilo ne o bohovi, ale o Elohim, o bozích. Ano, tam ten plurál nám dokazuje, že prostě to nebyl ještě pravý monoteismus. Ano, že oni taky byli původně politeisté a ten monoteismus tam potom dostávali redakčními úpravami. Násilnými. Ano, tak o těch redakčních úpravách bych se rád bavil, protože to je přímo můj obor. Tomu jsem se věnoval teď mnoho let, to máš pravdu. Což asi chtělo by to blíže zkoumat, souviselo s působením jedné osobnosti, která pronásledovala kněze jiných náboženství, a sice Eliáše, který žil někdy kolem roku 900. A s ním se tam prosadil i potom v těch redačních úpravách Bible ten důsledný monoteismus s tím, v jednoho Boha věřit budeš. Ano. A co říkáš tomu, že podle Bible od Mojžíšových dob až po dobu královskou uctívali Židé bronzového hada, jak je psáno ve Starém zákoně. Říká ti to, spojíš si to s něčím? Říká ti to něco? Vím, že tam bylo více polobožských příšer a vím, že tam bylo také zlaté tele.
No, o tom Hadovi nevím. Tak to zlaté tele, to můžu vysvětlit. To zlaté tele, to je v podstatě právě taková nenávistná židovská projekce, nebo spíš pomluva toho východního kultu, protože to východní kult pramenící z Védy a plně rozrostlý po celé vlastně Euroázii, a to myslím doslova, protože ty býčí nádoby v nádherném v provedení se našly, se vykopaly dokonce ještě i na jižním Slovensku a v Rakousku ze 4. století před naším letopočtem. Čili to byl ten kult býka, byl naprosto všeprostupující od Číny až po Evropu. A najdeme ho všude v Mezopotámii, v Indii, najdeme ho prostě i v Egyptě, prostě to je potřeba to chápat, protože materialistická škola to chápe naprosto omylně jako kult vegetativní a vůbec ne duchovní. Ten kult toho býka vůbec neznamenal uctívání pohlavnosti, uctívání oplodnitelské, přímo fyzicky oplodnitelského semene, ale tam se jednalo jednoznačně o duchovní oplodnění. Už právě Soma ve Védě má termín vrša, což znamená právě bík. A ten bík tady nás provází celý ty dějiny. Takže sošky býka, neříkám, že po celou dobu existence, reprezentovali právě toho býka Somu, tu vnitřní sílu člověka, tu oběť, kterou dharmický člověk vykonává pro toho věčného duchovního člověka, ze kterého se zrodil. To je ten princip. A když teda se bavíme o tom zlatém teletinu, tak to je to prostě někde viděli Židi uctívání toho býka v podobě nějaké zlaté sošky a spojili si to omylně s nějakým materialistickým kultem peněz a bohatství a podobně. A to si myslím, že... Mluvil jsi o tom Hadovi. Jak oni říkali tomu Hadovi? Mně to teď vypadlo. Leviatan. Tak. Jo, Leviatan. Tady je potřeba, to jsem chtěl říct, že ten had je důležitý v tom smyslu, že ho nacházíme právě ve všech tonických kultech. Jo? Takže ať se podíváme na aztécké kulturu nebo majskou, nebo ať se podíváme na uctívače chtonismu v antice, tak vždycky je to doprovázeno právě symbolem hada a je to významný, protože ten typologicky nebo výtvarně je možný ten souboj, který tady popisuju, těch dvou základních náboženských skupin, přirovnat k souboji orla s hadem, kdy ten had reprezentuje tu spodní materialistickou sílu těla a ten orel reprezentuje jakoby tu sílu toho ducha. Taky existují i religiozní artefakty, kde právě ten orel s tím hadem bojuje a velice, velice by se mýlil každý, kdo by se domníval, že se jedná prostě o souboj dvou zvířat. Jo, to je velice, velice hluboká situaci v přírodě. Ano, ano, ano. Jo? Takže ten had je tady zajímavý a velmi důležitý proto, že právě nám vysvětluje tu úctu k času, k pojetí Boha, co by času. Čas se nám pořád točí dokola, čas nám tady vytváří neustále kruh, jo? A z toho důvodu uctívač času musí také neustále ten čas následovat. Jo? A tím, jak ho následuje, tak přirozeně v těch vlnách času se nám tady vlní také ten jeho uctívač. A co z toho vyplývá? Z toho vyplývá především to, že to totálně láme lidský charakter. Nutně to láme, protože když budeme my dva uctívat Boha času, tak jsme se o tom bavili zrovna nedávno, tak když si vezmeme jenom 20. století u nás, tak bychom začali jako uctívači habsburské monarchie, potom bychom se stali zuřivými demokraty, potom bychom se stali opět hajlujícími uctívači
druhé republiky a Hitlerovi potom poddaní. Potom by následovalo zase, že jo, nějaký krátký čas Benešovství a potom by následoval zase komunismus. A když si představíme člověka, který by chtěl takzvaně kariéristicky, světsky a chytře, jak si to svědčí lidé říkají, procházet všemi těmito vlnami, no tak je úplně jasný, že jako člověka a jeho charakter to naprosto zdevastuje. Říkal jsem ti taky, že právě na tohleto téma napsal český spisovatel Neff krásnou knížku Trampoty pana Humbla, kde právě toho hada popisuje a ukazuje právě, jakým způsobem ten čistě světský člověk, jo, ten, který o duchovnu neví nic, ani nechce nic vědět, který chce být jenom světsky chytrý, jak proplouvá neustále tím časem v podobě tohoto kroutícího se hada. Tak proto ten had a jeho důležitost a ta důležitost toho uvědomit si, jak souvisí ten chtonický kult a materialismus, čistá světskost, s lámáním lidského charakteru. Jo? Protože ten lidský charakter reprezentuje nějaké lidské hodnoty, bez kterého si člověka nemůžeme představit, jako je důvěryhodnost, jako je čestnost, jako je úcta k pravdě, jako je soucítění a tak dále, a tak dále. A tyhle ty hodnoty přirozeně v tomhletom mlenku času bez toho přístupu, bez toho komínu vzhůru k tomu hornímu principu vezmou za svý. Podle mě vezmou za svý. Jo. Takže z toho důvodu, když jsem tohleto pochopil, tak jsem se stal přesvědčivý antimaterialista. Pochopil jsem nebezpečnost a zhoubnost toho materialistického světonázoru. Dobře, můžu pokračovat. Pokračuji. Čili židovské náboženství mě nijak nezaujalo a vlastně ani nevím, jestli jsem někdy v životě vstoupil do synagogy, nevzpomínám si. Nicméně, jak si se Židy jsem se střetl jako v dějinách, na rozdíl od Slovanů, o kterých do 6. století vlastně nikdo nic nevěděl. Židé se pohybovali ve světě nejstarších civilizací, tedy to znamená v oblasti takzvaného úrodného půl měsíce, takže možno jejich minulost vlastně nějak nepřímo sledovat až někdy do 25. 26. století před Kristem. Ano, ano. Já jsem, že když jsem studoval klínopis, tak se pamatuju, že a četl jsem všelaké texty, takže už ve starém Babylonu za starého Chamurapiho byl bankovní dům, který se jmenoval Egiri Brothers, teda říkám anglicky, a myslím, že to byl ten klínopisec Delič, a nebo možná někdo jiný, to už si nepamatuju, psal v té publikaci, že to už byl teda židovský bankovní dům v 19. nebo 18. století před naším letopočtem, takže skutečně tam už jsou Židi jako doložení. Ale ještě bych se vrátil jenom tak možná, že by diváky zajímalo, anebo i tebe, že existují mince, které mají na sobě nápis Bjatec. Bjatec, ano, to jsou keltské mince. Ano, ty to pod vlivem západního paradigmatu to čteš západně, Bjatec, a já to čtu záměrně Bjatec, protože bjatec je slovanské slovo, které znamená vybitec, vyraženec. Jo? A z toho důvodu mám takovou hypotézu, že Bůh ví, jak to s těma Slovanama bylo, jestli ta teorie o tom, že jsme se tady objevili teprve v 6. století, je pravdivá, protože žádné keltské slovo, prostě oni to nemají na co naroubovat, to slovo. Čtou to bjatec, jako západně, ale ten termín vyraženec je nesmírně, nesmírně silný a závažný, protože právě i ta mince jako taková vznikla na religiozním způsobem nápodobou duchovní školy jako sraženina nebe a země a
to svaté, to zlaté, co je prostě uprostřed, to vyražené. Jo? Dobře, Honzo, to, ale tady už odbíháme od téma židovství. Ano, ano, to je jenom kvůli tomu termínu ke Slovanům a Keltům. Jen povídej dál. Ty Slovany jsem zmínil jenom ve srovnání se Židy. Prostě Oni jsou historicky starším národem, jako podotýkám v této souvislosti, chci k ním přistupovat jako ke kterémukoliv jinému národu. Není to pro mě žádný národ vyvolený. No vyvolený, to asi ne. Ale ani žádný zatracenci. Prostě jako každý národ, jehož tedy dějiny sahají až tedy někdy do dob potopy, což byla nějaká ta tisíciletá voda, která postihla oblast Sýrie, kde oni mezi Eufratem a Tigridem se vyskytovali a kde to tam spáchlo a část z nich pod tím pravotcem Noem se zachránila a vlastně od Noého potom na Noého navazuje další vývoj Židů, tedy národa, který nežil původně na území dnešní Palestiny, ale spíše někde v oblasti tedy Sýrie a meziříčí tedy Eufratu a Tigridu, v Sýrii, v Iraku, v Malé Asii. A to dokazuje i genetická šetření, že Židé geneticky jsou bližší dnešním Kurdům a Arménům než Arabům. Jo, já jsem se nikdy geneticky nebo rasově jako o Židy nezajímal, takže to ti rád věřím, ale já bych k tomu tvýmu expoze ohledně potopy a Noa, že chtěl něco religionistického poznamenat. Jak určitě sám dobře víš, tak tahle ta biblická legenda nebo tenhle ten příběh se našel už v klínopisných knihovnách staré Mezopotámie a právě z toho důvodu napsal ten klínopisec Délič několik rozčilených knih, kde právě vyjadřuje svý zklamání z toho, že měl důvěru ve starý zákon a teď se ukazuje, že prostě teda Židé pozbírali všelijaké legendy okolních národů a tahle ta stará legenda o té potopě mezi ně patří, ale gnosticky, jo, nebo religionisticky je to příběh, který zase má gnostické pozadí. Ta, už jenom to, že se prostě jmenuje ten rod Noé, což teda Židé překládají nějakým hebrejským, nebo vykládají nějakým hebrejským etymologickým způsobem, ale nesmíme zapomenout, že tady máme řecké sloveso noein, a že to znamená poznávat a že právě ta původní bárka, kterou nemáme zdaleka v Bibli, ale máme ji vyobrazenou v egyptských kulturách, máme ji vyobrazenou dokonce i v Bohuslanu na skalách ve Švédsku, tak to je prostě původně píseň neboli svaté slovo modlitba, která směřuje k Bohům. Jo? Právě proto taky můžeme najít ve véčtině a sanskritu víceméně totožnost nebo vyvozenost slova náva, loď, které se pak dostalo do všech, na většiny indoevropských jazyků, od nava, slovo, svaté slovo. Jo? A jestli jsi byl v tom Bohuslanu, já jsem se tam byl podívat na ty kresby, údajně ze třetího tisíciletí přenošeného toho čtení, tak tam opravdu vidíme hudebníky nebo zpěváky, kteří plují v bárce za sluncem. Jo, a přitom troubí na takové rohy nebo zpívají. To samé najdeme také v Egyptě a to samé najdeme i v indické tradici. Takže pozor na to, tohle už zase já považuji za materialistickou
interpretaci, takovou jako světskou, lidovou, celého toho původního religionistického poměru nebo toho náboženského poměru člověka k Bohu. No. Dobře, ještě k těm dějinám Židů. Tak na severu Sýrie, asi 70 kilometrů na jihozápad od Alepa, bylo vykopáno město, starověké město Ebla. A z třetího tisíciletí a tam se zachovala se jména úplně totožná s jmény Židů, běžně vyskytujících se v rodokmenu Židů, v židovských rodokmenech. Ano. A je otázka, jestli to byli Židé, nebo nějací jiní semickojazyční, který v té oblasti žili. Tam se dochoval i no. Název boha El, jestli se pamatuju. Jo? Takže ano, to je ty akačtině teda... Ilu. Ano. A podle židovské mytologie se ovšem Židé rozhodli přestěhovat se do Palestíny, tedy jejich patriarcha Abraham. Z té oblasti, tedy Mezopotámie, Meziříčí, mezi Eufratem a Tigridem. Jak si historicky víme, že v té době vzniká na severu Sýrie říše Mitany, ovládaná Indoárijci. Ano. Kde většina obyvatelstva byli. Kteří dokonce uctívali védská božstva Mitru, ano. Varunu. Což je velice pozoruhodné a religionisté si s tím, nebo i historici lámou hlavu, protože je to teda, myslím, zachované ve smlouvě z nějakého 15., jestli se nepletu, nebo 16. století před naším letopočtem. A tam to je Mitra, Varuna a možná Indra tam ještě jmenován. Je to... naprosto v rozporu se vším, co nás učí soudobá indologie, kde se mluví o tom, že Véda vznikla někdy v 16. století před naším letopočtem, což já považuji za naprosto kardinálně špatné datování, protože už jenom všechny památky dochované z mohenžodárské kultury tak dosvědčují přítomnost védské liturgie a védského náboženství. A tam se jedná o časový prostor daleko před rokem 3000 před naším letopočtem. Indičtí archeologové dnes dokonce posouvají tyto protoindické kultury, které se nazývají buď harapská nebo mohenžodárská, až do nějakého 8. 9. tisíciletí před naším letopočtem. Takže zkrátka chci říct, že tady tenhle ten objev, který zmiňuješ, s tou říší Mitany je velice pozoruhodný. Ano. Jak si s říšem Mitany potom postupovali na jejich dobyvatelé, kteří ovládli Egypt, známí jako Hyksosové. Není zcela jisté, jestli v čele těch Hyksosů stála taky ta mitanská vládnoucí vrstva indoárijská. A ovšem součástí těch Hyksosů byli patrně i předkové Židů, kteří přišli do Egypta přes Palestínu, už tedy po Abrahamovi. A patrně v Bibli se to objevuje v příběhu o Josefovi, který odešel do Egypta a potom jeho bratří. A ten Josef byl poradcem faraona. Ano, ano, ano. A ten faraon byl patrně tedy ten hyksoský vládce Egypta. Jo, já bych k tomu řekl zase variantu. Jo? Ta by byla asi taková to. Egypt je v celé té Biblii, a nejen v Biblii, právě i v gnostické literatuře, reprezentantem světa. To je zase symbol, to není konkrétní země. Egypt, například ve slavné písni o Perle, kde to je nádherně znát, je symbolem světa a světskosti,
protože Egypt v té době kolem roku nula, kdy vznikaly tyhle ty texty, nebo století před a po, byl už v hlubokém úpadku, už končil, že jo, ten svůj cyklus té obrovské civilizace, která tam vznikla. A proto byl symbolem světskosti. V písni o Perle se to tak právě přímo krásně mluví, kde prostě ten oslovený gnostik, který se zapomněl v Egyptě dole, zapomněl na svůj úkol, že má prostě najít perlu, což reprezentuje právě to poznání, a že to je ten úkol, který má tady ve světě, tak to chci zmínit, že i to vraždění prvorozených v Egyptě se vlastně netýká vůbec Egypťanů a faraonu, nemá cenu ho vůbec brát historicky, jo? Ale je to zase jenom duchovní symbol, který, no, v tomto případě spíš tonický než duchovní, který má velký a hluboký význam v dějinách a v židovském náboženství. Jo? Takže stejně jako s tou bárkou a s tou potopou, tak i v případě historie židů, pokud bychom vycházeli z Bible jako z historického pramene, tak bychom narazili na spoustu rozporuplných, ne-li nemožných věcí, protože evidentně je to především kniha náboženská, je to kniha, která nějakým způsobem má formovat židovství a židy ve víře, a že si historický skutečnosti přibarvuje podle svých potřeb. Ano, jak známo, Egypťané po čase Hyksoskou dynastii cizí svrhli a Židé ztratili privilegované postavení vládnoucího národa a naopak stali se poddanými a byli nuceni do státních prací ve státních službách, a rozhodli se tedy pod Mojžíšem, zřejmě za vlády faraona Merneptaha, uprchnout tedy do země zaslíbené, kterou měla být Palestina, kde už tedy kdysi za Abraháma byli, tedy kterou už jednou prošli. Ano, tak to je zase ta historicko-materialistická verze. Já k tomu můžu dokreslit teda tu verzi symbolickou nebo náboženskou. Ta svatá země a to docílení svatý země tím, že překročím Rudé moře, je koncept, který nacházíme v Upanišadách, kde se ta země nazývá mlékem a strdím oplývající, přímo doslova tak, jak my to známe ještě do dneška podle Kosmy, a který už cituje samozřejmě Bibli. A je to celé zase materializovaný duchovní obraz, převedený fiktivně do reality. To moře původně se jmenovalo Ára, sanskrtem moře špiček a svárů, a ten gnostik nebo ten mystik, který projde tím mořem Ára, tím rudým mořem, nebo rudným mořem, tak ten se dostane do země zaslíbené, kde již právě svár a dualita není. Jo. Takže tenhle ten náboženský obraz, hluboce zakořeněný v duchovní škole, Židé převzali a materializovali do své knihy a vytvořili tak obraz ze svých dějin, podobně jako s Noem a podobně jako s mnoha a mnoha jinými příběhy. Jo? Takže takhle se na to kouká východní duchovní škola. Nicméně na jedné ze stél faraona Merneptaha se objevuje nápis Říše Izrael, což je nejstarší zmínka historická. Není pochyb o tom, že Izraelité tady, že Židé tady v této oblasti bydleli, že to se nevylučuje, ale oni byli všude. Oni byli v Mezopotámii, oni byli v Egyptě, oni byli prostě ve Středomoří, všude tam, kde byly města, všude tam, kde byl obchod, tak tam všude automaticky byli Židé.
Takže podle toho někdy kolem roku 1200 tedy se vrátili do Palestiny a znovu ji tedy dobili. Píše o tom kniha Josue. Tehdy ale ještě neměli jednotný stát. Skládali se z 12 nebo 14 kmenů. Ano, ano, z 12. Ta 12 je velice Juda, důležitá. Ta se právě vztahuje to ano. Šimon, Efraim, Juda, Efraim, ano. Těch 12 kmenů izraelských, to z nich 10 se teda ztratilo a do dneška se neví, kde jsou. Že? Tak ano. Zase, máme tady strašně dávnou tradici, která hovoří o 12 jako o společnících spasitele a právě z toho důvodu, že Buddha byl obklopen 12 paramitami, to znamená 6 paramitami duchovními se svými 6 pozemskými potencemi, takhle vzniklo to číslo těch apoštolů kolem spasitele, tak následně potom Židé se snažili to napodobit a vytvářeli tu 12 také kolem nějakých ústředních postav. To je teda moje teorie na to, jak vznikla 12 kmenů izraelských, z nich 10 teda zmizelo a nikdo neví, kde jsou. A jsou tady i zajímavé teorie, ale tam to bychom se opravdu dostali daleko, kdyby jsme se bavili o mormonech, protože ty právě považují Indiány za právě nějaký ten kmen ztracený izraelský a podobně. Já bych chtěl říct tuhle tu důležitou věc, že je to dobré takhle to vykládat a je to ale i, řekl bych, velmi obsažné a náročné, nevím, jestli to časově v té dnešní debatě zvládneme, ale každopádně se mi vyjevuje jako docela přínosné to, že ty říkáš tu materialistickou historickou variantu a já se na to koukám tím teologicko-východním pohledem. Jo? Protože já jsem pevně přesvědčený o tom, podle studia Bible, a že jsem se tomu věnoval řadu let, že zkrátka Bible je takový památník materializace té duchovní školy, který právě převádí všechno to, co v té duchovní škole bylo duchovního, do hmoty a do historie. Jo? A to se týká právě nejenom potopy, to se týká nejen vraždění prvorozených a útěku z Egypta a přechodu přes Rudé moře, ale to se týká dokonce i právě postavy Ježíše Krista a událostí, které Ježíše Krista obklopují. Jo? Takže takovým způsobem bychom mohli pokračovat pořád dál. A možná, že by to přineslo nějaké poznání, ale... Můžu pokračovat? Tak dobře. Kolem roku 1000 Židé v Palestině založili stát. Jejich prvním králem byl král Saul. Další král byl David a po něm Šalamoun. Jsou známí panovníci. Dříve se mluvívalo o velké říši izraelské, která sahala od Nilu až po Eufrat a svým vlivem až do Jemenu, ale názor dnešních historiků je skromnější. Šlo spíš o malý stát na území dnešní Palestiny, Jordánska, možná i Jižního Libanonu. No, to souvisí právě s tou koncepcí, jak jsem říkal, že to vlastně je taková náboženská projekce, že jo? Takže nemůžeme tak úplně brát ta fakta, která jsou v Bibli vážně. Já jsem se tě chtěl zeptat, znáš vlastně slávu Šalamounovu, co to je takzvaná Šalamounova moudrost? Slyšel jsi to někdy? Jo? No, to Šalamounova říká, moudrost někdo, je krásný příběh, buddhistický příběh, zaznamenaný v Džatakách. Je to Džataka číslo 456 v souboru, který vypráví právě o podstatě buddhismu.
Tam jde o to, že dvě ženy, jedna pravá matka a nepravá matka, se hádají o dítě. Ta nepravá matka říká, že to je její dítě, ta pravá matka říká taky, že to je její dítě. A tak přijdou za Budhou, který má rozhodnout, jakým způsobem, kdo teda, komu to dítě patří. No a on rozhodne, že se ty dvě ženy budou o to dítě přetahovat, jedna ho chytne za ruce, druhá za nohy, a ta, která přetáhne to dítě na svoji stranu, dokáže svojí vehemencí, svým zápalem, protože ví, že to je její dítě, tak dokáže, že to je opravdu její dítě, a ta vyhraje. No takže začnou tahat a v okamžiku, kdy teda opravdu zaberou, tak to dítě to bolí a začne řvát bolestí. A následně jedna z těch žen to dítě pustí. Jo? A Buddha se ptá v té džatace všech teda diváků, komu myslíte, že patří tohleto dítě? Té, která byla citlivá vůči bolesti toho dítěte, nebo té druhé, která, i když ono řvalo bolestí, táhla dál? A všichni řekli, no samozřejmě, že té, která to dítě pustila. Jo. Takže tohle ten nádherný příběh, který reprezentuje přímo smysl buddhismu, smysl toho, že prostě je pro člověka neudržitelné žít jenom sobectvím, že to prostě, tak tohleto židi doslova ukradli z buddhistických džaták a nalepili to na údajného legendárního svého krále Šalamouna a vyšňořili se touhletou moudrostí. Jo. Takže další krásný příklad, jak se teda konkretizuje a materializuje a přisvojuje to, co původně patřilo té východní duchovní škole. Jo? Ano. Tak pokračuj. V roce 930 se jednotná izraelská říše rozpadla na dva státy, na severní tedy říši izraelskou a jižní říši judskou. A tehdy se postupně ukázalo, že s tou zaslíbenou zemí si Židé nevybrali dobře, protože se jednalo o křižovatku národů. Takže se stalo problémem se v této oblasti jako národ udržet. To se ukázalo v roce 723-22 před Kristem. Přitáhli Asiřané pod králi Tiglat-Pilezarem III. A Salmanasarem V. Zničili severní říši izraelskou, hlavním městem Samařím. A tam usedlé kmeny odvlekli někam do otroctví. A od té doby se po těch kmenech pátrá, prostě se ztratili. Ano, ano, to je zase velký problém, jestli tady teďko cituješ skutečnou historii, nebo jestli to je zase jenom legendární projekce, které se nedá příliš věřit. Jde totiž o to, že ve Starém zákonu zcela pravidelně se setkáváme s antedatováním událostí, ale je to není jenom rys chtonický nebo židovský, ale to je všeobecný rys, když je... To je dokázáno i z jiných pramenů. Jo, jo, jo. Dobře, ale každopádně například prorok Izajáš, velice známá kniha z Bible, je situován do téhleté doby a přitom zcela evidentně se tam jedná už o křesťanský slovník nebo židokřesťanský slovník a je naprosto vyloučeno, aby něco takového bylo sepsáno v 7. století před naším letopočtem. Takže jsem k tomuhle tomu skeptický. Jo? Jako k tomu asyrskému zajetí. Jako Salmanasar V. a Tiglat-Pilesar III. To jsou
prokázané historické osobnosti. No, není pochyb, o tom není třeba pochybovat, a o tom, že řádili po celém Předním východě, taky není třeba pochybovat. Ale jako Dény a Sýrie. Jde o to, jestli skutečně to babylonské, takzvané babylonské zajetí, že jo, jestli skutečně bylo realizováno v té podobě, jak se o tom Bibli píše. V plném rozsahu, jako, že v Babylonu a všude v Mezopotámii byli Židé, o tom není nejmenších pochyb. Že jo. Já bych chtěl zdůraznit právě takovou důležitou adoptivní linku, která se projevuje v Biblii, která je velmi významná pro židovské písemnosti, kdy je prokázaným, a určitě to budeš znát i sám, prokázaným faktem, literární kritikou, že prostě Židé přičleňovali a přebírali ze všech okolních národů různé literární památky nebo různé obrazy a včleňovali je do té své svaté knihy s tím, že to je židovská jedna tradice. Jo? To je hrozně důležité. Můžeme se tady bavit třeba o Achnatonově ódě na slunce, která byla jako Žalm Davidův přijatá do Biblie. A já jsem teď tady uváděl ten příklad přejímky z buddhismu, té takzvané slavné Šalamounovy moudrosti, která vůbec nebyla moudrost židovská, ale právě moudrost buddhistická. A celé to vlastně charakterizuje a typologizuje i pojetí židovské moudrosti, která právě vůbec není moudrost v našem slova smyslu, jako sanskrtský vidya nebo pražňa paramita, prostě něco, co nás buduje vevnitř, co posiluje toho vnitřního člověka, co dává nám vztah k tomu dokonalému světlu, které vidíme jako toho Boha, který je s námi spojený, ale tam právě se moudrost nazývá Kohelet, což je sběratelka. Jo, sběratel. To znamená, že právě ten instinkt považovat to, že prostě já seberu všechny moudrosti světa, sesypuje do jednoho pytle a budu mít teda to bohatství moudrosti, je právě typický pro Židy. Římané dělali něco podobného třeba. No, Římané pochopitelně, tam prostě to je, tam je eklektismus, tam vlastně Římané téměř výhradně žádnou filozofii ani a umění vlastně všecko kopírovali z východu přes Řecka, že jo, takže tam řeckou kulturu. To je všeobecný asi rys, který ale je významný právě tím, a jak se koukat potom na autenticky na tu tradici, že člověk, který zkrátka někdy nestudoval ani buddhismus, ani védu, ani nezná svatou knihu Nazarejců, Ginzu, nebo nezná dějiny Mezopotámie a podobně, tak což je případ právě třeba typicky středověkého člověka v Evropě, tak všechno to, co bylo v té Bibli, tak bral za pravdu a podle toho se orientoval. A dokonce tady vznikaly i tendence teda ztotožnit se, ať už v podobě třeba Angličanů nebo Francouzů nebo Irů možná, nevím, ale u těch Angličanů to mám historicky doložené, s židovským národem, protože to je ten svatý vyvolený národ, o kterém se píše v Bibli. Že jo? Husité třeba, píše o tom historik Jan Šmahel. František Šmahel. Ano, ta tendence tady... Náročeský národ vyvolený u husitu. Je přirozená a logicky vyplývá právě z Bible. Na předleze židovství. Jo? Takže bych teď chviličku se zastavil tady u tohoto bodu, který je významný, jo? Protože takhle bychom mohli pokračovat o těch dějinách Židů až do současnosti, a to si podle mě může čtenář přečíst, když si půjčí tu takzvanou historii Židů vytvořenou tím západním paradigmatem, ale myslím, že by nám, nebo já mám zájem říct tady trošku něco jiného, něco nového, něco, co k čemu mě přivedlo to studium té východní školy. Jo?
A to je totiž to, že když jsem studoval a že jsem tomu věnoval asi 10 let gnostické texty už se znalostí buddhismu a srovnával jsem raně křesťanské texty takzvané toho židovského křesťanství, tak tam zcela zřetelně bylo patrno, že se jedná o přejímku té východní školy, která byla právě tou moudrostí Kohelet, tou moudrostí sbírání všeho, co je důležité a zajímavé, co je bohatství světa pro mě a pro svoji tradici. Takže takýmhle způsobem nám tady začaly vznikat první židokřesťanské texty. Je taky velmi důležité, že ty všichni prvotní katoličtí svatí otcové byli Židé. Ať už Hippolytus, Epifanius nebo Ireneus, to všecko byli Židé. To znamená, že svatý Pavel. No tak o svatém Pavlovi těžko můžeme něco konkrétního říci, protože to jsou zcela fiktivní osoby. Jo? Ten nikdy neexistoval, ani svatý Štěpán, ani svatý Pavel. Není důvod si to vůbec myslet. To jsou fiktivní postavy, kdy dokonce i ze studia gnoze a přejímky do toho západního židokřesťanství je možné dokázat a ve svých knížkách se to snažím dokázat, že ta postava Ježíše Krista je zcela fiktivní postava. Je to postava vytvořená právě stejným legendárním způsobem, jako byla vytvořena Šalamounova moudrost, jako byl vytvořen příběh o potopě, jako bylo vytvořeno egyptské zajetí, jako bylo vytvořeno přejití Rudého moře a dosažení země zaslíbené, tak stejným způsobem jako legenda, jako fiktivní legenda vznikla i postava židovského spasitele. Tady ta okolnost, že se to Židům povedlo, že zkrátka tato legenda zvítězila nad všemi ostatními variantami té duchovní školy, která se valila z východu na západ, tak mělo a má až dodnes fatální důsledky pro nás, pro všechny. Jo? Takže to, protože v sobě obsahuje jak židovskou náboženskou tradici, tak i tu východní náboženskou tradici. A každý, kdo čte Bibli, tak si může vlastně vybrat v pestrém vějíři od čistého židovství až víceméně po gnozi, co je mu z toho libé a co považuje on za křesťanství. A tady právě jsme u strašně zajímavého společenského fenoménu, kdy totiž můžeme pozorovat, že právě tímhletím způsobem je křesťanství interpretováno a židovství od jeho východního kraje, to znamená od pravoslaví, až po Ameriku. Přičemž ten výběr je jednoznačný. Čím postupujeme dál na západ, tím se nám proměňuje křesťanství v něco židovštějšího a židovštějšího, až nám v podobě anglosaské kultury a americké kultury dneska vlastně splývá s židovstvím. A čím jdeme dál na východ, tak se nám vlastně odžidovšťuje to křesťanství a proměňuje se nám až v pravoslaví s tradicí ostrého antisemitismu, který zajímavým způsobem doprovází právě i to židokřesťanství neboli katolictví. Jo. Dobře, můžu pokračovat? Ano. Tak 587, 586 přitáhla babylonská vojska, dobila Jeruzalém, vyvrátila Judskou říši, zničila chrám jeruzalémský, který byl kultovním střediskem židovství a odvlekla Židy z Judska do Babylonie, do babylonského zajetí, kde se jim ale celkem špatně nevedlo. Už lépe než v egyptském zajetí. A navíc to babylonské zajetí netrvalo dlouho. Kolem roku 540 přitáhli Peršané pod Kyrem II. Velikým, vyvrátili babylonský stát a tolerantní Peršané propustili Židy ze zajetí a umožnili jim po roce 540 obnovit obec v Palestíně, náboženskou obec, a znovu vybudovat chrám. Ano,
Tady je krásný příklad, kdy se dá dokázat z historických materiálů právě, že Bible je příběh legendární, kde o historickou pravdu příliš nejde, protože podle dochovaných pramenů klínopisných, když Kyros dobyl Babylon, tak se Babyloniané k němu chovali jako ke svému osvoboditeli a vítali ho, a kdežto podle Bible tam způsobil masakr a povraždil tam babylonské. Takže to právě už nám ukazuje vlastně tu posunutost směrem k té náboženské projekci, která je nadřazována nad historickou pravdu. Nicméně návrat Židů do Palestiny a obnova chrámu v Jeruzalémě, co by kultovního centra, duchovního centra židovství, je prokazatelná, prokázaná. To určitě, to určitě. A pod tolerantní Peršany ta náboženská obec, ne jako samostatný, ne samostatný stát, tedy existovala až do konce Perské říše. Ta v této oblasti skončila v roce 332, kdy tam pronikla vojska Alexandra Makedonského, porazila Peršany v rozhodující bitvě u Isu. To je v jižním Turecku dnešním, poblíž hranice se Sýrií. Ano, ano, Honzo, ale ty pořád, ty chceš vyprávět vlastně dějiny Židů, a to by bylo, myslím, nekonečně dlouhá. Já to budu velice stručně. Jo, to tady jde o to, já jsem se domníval, nebo pořád ještě se domnívám, že to, o co nám jde, je vystihnout fenomén židovství jako takového, třeba i z nějakého historického hlediska, to znamená pochopit ten fenomén, protože tady se jedná o velice důležitý fenomén. Nejde o to, aby jsme věděli, že pán A se rozčílil na pána B a ten se spojil s pánem C. Jo? To je prostě takový ten čistě vnější světský pohled. Tady jde o to, proč. Jo? Proč? Proč například jsou Židé v celých dějinách tak nenáviděni? Proč jsou vyháněni? Proč všichni Indoevropané, o kterých máme dochovaná díla, jako prostě třeba Tacitus, nebo proč třeba byl Shakespeare nebo Goethe, proč všichni měli zamítavý, odpudivý nebo prostě zamítavý negativní názor na židovství. Tohle to je důležitý fenomén. Jo? Máš na to nějaký názor? Ano, že základem toho byl monoteistický konfesionalismus, ať už tedy křesťanský nebo islámský, který, kdy jedno vyznání, příslušníci jednoho vyznání jedné církve nesnášeli příslušníky druhé církve. Rozumím, takže ty to byly sektářský, jako vlastně sektářský důvod, jo? Ano, ano, katolíci nesnášeli protestanty, pravoslavní nesnášeli katolíky, nebo ještě tady nesnášejí. Ta nesnášenlivost náboženská, ta je všeobecná, že jo, ta v podstatě existuje dokonce i v Indii, že jo, údajně si višnuisti a šivajisti taky teďko už ne, ale dřív, že si vyjížděli po krku dokonce, tak to prostě to je. Takže vlastně taková, tvůj výklad je, že se jedná čistě jenom o záležitost netolerantnosti a sektářství, který tady vzniká mezi příslušníky různých náboženství, a že to je ten důvod, proč byli Židé ve středověku vypuzeni ze Španělska, z Anglie a já nevím, z Rakouska, Uherska a podobně. Jo? Takhle se na to koukáš. Tak já se totiž na to koukám trošku jinak. Kněží různých tedy vyznání, různých církví se přetahovali se o ovečky. Já se na to koukám právě z pozice religionistické, to znamená, jak už jsem tady předeslal, já ten problém vidím v jejich chtonické, čistě chtonické orientaci. Jo?
Já už jsem tady předesílal, že například příslušník nebo uctívač Boha času vlastně považuje bezcharakternost za charakter, protože charakter je pro něj nesmysl. On přece nemůže za demokrata Masaryka dělat kariéru a pokračovat v kariéře jako fašista za Hitlera. Jo? To je ten problém. Prostě svět a jeho dějiny se pořád točí, pořád tady někdo převládá a když já mám to čistě pozitivistické světské chápání, což je přímo ve spojení s tím chtonickým kultem, tak potom já vlastně svoji nevěrnost musím považovat za věrnost, svoji bezcharakternost musím považovat za charakternost, svoji nevěrnost musím považovat za pravou víru. V židovství je tenhle ten termín přímo existující a vyjádřený termínem anveruach. To znamená člověk zlomeného ducha. A ten člověk zlomeného ducha, jo, je právě ten pravý věřící, je ten pravý žid, kde ti náboženští židé právě obvinují ty hloupé, zatvrzelé pitomce, kteří trvají na něčem a nechtějí se přizpůsobit času, tak oni je považují právě za lidi pyšné, lidi zatvrzelého srdce, lidi zkrátka, kteří nepochopili židovství. A mají pravdu, skutečně ti to nepochopili. Jo? Ale pro nás, který máme úplně jinou koncepci člověka, úplně jiné božstvo, jo? Tak pochopitelně, že takováhle koncepce židovská naráží naprosto všude v běžném životě na obrovské problémy. Protože pro nás je zkrátka nepoctivost nebo podvod nesmířitelným nepřítelem, protože jsme přesvědčeni o tom, že právě naopak člověk musí být člověk zatvrzelého srdce, který když jednou pozná pravdu, tak na ní má trvat, tak má dokonce se jako Jan Hus nechat pro ní upálit. A tady najednou vidíme koncepci lidí, kteří mají jaksi filozofii korku na vodě, která jim velice, velice diplomaticko-společensky vychází. Neříkám, že lidsky, ale společensky jim vychází, že jo? Která je úplně jiná. Jo? Takže já v tomhle tom vidím základní příčinu nepochopení a sváru, který tady vždycky byl a který tady vždycky bude a který často vyústí do opravdu velice, velice tragických souvislostí a okolností. Jo? Asi tím narážíš na to, že Židé, což bylo výjimečné, byli tolerováni v dějinách. Ano. Katolíci netolerovali protestanty, protestanti netolerovali katolíky, ale tolerovali Židy, protože oni plnili určité funkce ekonomické, co by finančníci. Jistě, jistě. Já bych tady k tomu ještě chtěl říct tu zajímavou věc, že vlastně Bible je židovská kniha. Že jo? Máme tady před sebou židovskou variantu křesťanství. A katolíci, protestanti a všichni pravoslavní, kteří vycházejí z téhleté svaté knihy jako z písma svatého, tak velice často Židy po celý středověk nenáviděli. Což mě z pozice člověka, který se vzdělal v buddhismu, vzdělal se ve Védách a v perské Avestě a podobně, připadá naprosto legrační a směšné. Protože vlastně všichni ti, kteří vycházejí z Bible jako ze svaté knihy, tak vlastně uctívají a velebí, podporují židovského boha Jahvého. A přesto v rámci tohoto uctívání jsou antisemité, jo? No prostě, já se směju. Jak může člověk, který má ve svatý knize napsáno spasení ze židů jest, být antisemita, nadávat na židy? Vždyť on to židovské božstvo podporuje. On kvůli němu vlastně koná ten obřad, ke kterému bych se rád dneska dostal, protože to je přímo v epicentru toho teologického a toho religionistického zájmu, totiž co to je to naše křesťanské přijímání. Jo?
To naše křesťanské přijímání je vlastně pokračování rituálního podřezávání beránka židovského a prolévání krve ve prospěch a k poctě židovského chtonického boha, který se živí krví. A ten Kristus, interpretovaný právě jako ten židovský beránek, vlastně živí to spodní chtonické božstvo a my tu nejsme vůbec u žádného obřadu svatého, který by nám vyhovoval, ale my jsme tady v čistě chtonickém kultu, který vlastně s naší tradicí nemá nic společného. Veškerá křesťanská církev má oběti, rituální oběti zvířat. Křesťanská? Ano. Teď mě nenapadá. Jedna. Arménští katolíci. Jo? Ano. Ty dělají rituální podřezávání zvířat na oltáři. Jo, jo, jo. No tak tahleta, to jsem ani nevěděl, to jsi mě rozšířil obzory. Je v podstatě jedna z nejstarších takzvaně židokřesťanských církví. Ale abych se k tomu ještě vrátil, tady totiž křesťani podle mě velice špatně chápou tuhle tu strašně závažnou okolnost, protože oni se domnívají, že Ježíš Kristus je prostě dobrý člověk, který tu mezi námi byl a který se pro svoji pravdu a pro svoje duchovní poznání nechal umučit až k smrti a že každý poctivý člověk by šel nebo měl jít tou samou cestou. Takhle si to dobří křesťané interpretují, ale neznají vůbec to teologické pozadí. Tam jde o něco jiného, od samého začátku. Tam jde právě o to košerování, jo? Protože vlastně ta krev je v židovském pojetí duše a tu duši krev teda odevzdává ten košerující člověk ve prospěch svého božstva, aby to božstvo bylo silné. A čím víc krve, tím je silnější. Čím víc válek, čím víc krve prolévání, tím je toto božstvo silnější. Jo? To je potřeba si uvědomit. A mít k tomu, zaujmout k tomu podle mě daleko kritičtější přístup, zvlášť pod dnešním pohledem toho, co se v podobě amerického křesťanství začíná rozjíždět po celém světě, že jo, vlastně nerespektování mezinárodních vůbec úmluv a přepadávání zemí, bombardování zemí a podobně, že jo, prolévání krve. Takže tady si myslím, že je hrozně důležitý fenomén pochopit tu Kristovu oběť v té pravé a ne v tom pravém a nikoli v tom falešném slova smyslu. No, že to je to košerování. Dobře, když už jsme se dostali k tomu Kristovi, říkal si, že Kristus byl dobrý člověk, ale když si přečteš evangelia, ty jsou přímo nabita nenávistí, sociální nenávistí vůči farizejům. To byla u něj sociální nenávist. Nejen vůči farizejům, já bych jenom krátce řekl, že střední vrstvě židovské společnosti. To je obraz, to je, jak jsem říkal, materializovaný obraz východního spasitele, na kterého bylo nalepeno spousta buddhistického. Já jsem se tomu věnoval v té knize Evangelium neznámého Boha, to si každý může přečíst, kolik buddhistických prvků se dá nalézt v Bibli, ale to není tak úplně vlastně tím pádem je to pochopitelné, protože to byl vlastně židovský ideál, ideál židovského mesiáše. Tam není jenom nenávist k farizejům, tam je nenávist k okolním národům. Tam je nenávist třeba ke Kananejcům a ten údajný teda spasitel, dobrota sama, odmítá kananejské ženě pomoc, protože to je Kananejka, to znamená, on je rasista. On dokonce nazývá všechny okolní národy, přirovnává ke psům. Takže
Prostě těch rysů by se tam našla celá řada, ale tady je potřeba říct, že právě je to jenom ideál, je to projekce, je to židovskou silou Kohelet shromážděno všechno to, co bylo kolem nich a vytvoření legendární postavy Mesiáše, která je právě slepená dohromady z gnoze, z té východní duchovní školy a z židovství do jednoho melíru, do jednoho celku. A je zajímavý, že tenhle ten melír zůstává typickým rysem všech následných židovských spisů. Já jsem, jak víš, nebo jsem ti to možná říkal, jsem se 2 roky věnoval překládání Hippolyta, toho jeho slavného díla Refutatio Omnium Heresium z latiny, a opravdu jsem se tam velice poučil a ten melírovací rys, to znamená pravdoleš, je typickým rysem židovských spisů už antických, ale pokračuje to dál a dál do středověku. A dokonce, když si dáš heslo Pseudo Isidor, což je základní právní sbírka falešná středověkého práva, tak tam ty němečtí badatelé, protože Němci jsou strašně důslední a důkladní, tak tam žasnou nad tím, jak ten falzifikátor postupoval, jaký melír on pro to svoje falzum dokázal vytvořit. To je konglomerát 110 skutečných historických pramenů s falešností a s prokládáním věcí, které tam nepatří, takovým způsobem, že vlastně dnešní badatel žasne, jak to vůbec někdo mohl dokázat. Ten v podstatě velmi, velmi úspěšně přijal gnostickou školu, že jo, protože židovského na tom není vůbec nic, že jo, a reprezentoval ji a je teda do dneška také další známý. Židovskou tradici, její vývoj neovlivnil. Dobře. Ano, tak. A nepochybně, to je potřeba tady, když se bavíme o židovství, říct naprosto natvrdo, že chtonický kult je věčný, nezničitelný a ani není záhodno ho ničit, protože my tělo potřebujeme. Já když tady mluvím z pozice východní duchovní školy vůči tobě, který je teda reprezentantem západního paradigmatu, tak to nemyslím tak, že by bylo záhodno materialismus zlikvidovat, chtonismus zlikvidovat. Ten tady je a je potřeba akorát o něm vědět, jo? A zvažovat ho. Chtonismus a materialismus prostě se stará o tělo, aby tady vždycky bylo, protože skrze v tom těle my poznáváme a skrze to tělo my se můžeme dostat, abych to tak řekl křesťansky, k Bohu. Nebo kdybych to měl říct indicky, že jo, tak by to bylo, dostanu se do toho bodu, kdy átma splyne z Brahma. Jo? Takže nic proti tomu, ale problém je v tom, že v té naší civilizaci atlantský ten materialistický vliv je tak obrovský, že podle mě dneska, když se na to podíváme, tak jednoznačně hubí člověka, protože ho svádí naprosto mimo dharmu. Dharma, teda něco, co by člověka mělo držet pohromadě, na té jeho cestě životem, tak tady nemá dneska vůbec žádný hranice, ba se jí opovrhuje a máme tady takové známé fenomény, které se vždycky objevovaly, když chtonismus převládnul v jakékoliv civilizaci, jako bezuzní řádění jakýkoliv smyslovosti, jakýchkoliv projevů smyslovosti, že těch 100 milionů alkoholiků, že těch desítek milionů feťáků a podobně, že jo, tak těch lidí, co se nechali svést smyslovýma zážitkama nebo svou vlastní psychikou k tomu, že vytáhnou pistoli a někoho odprásknou, tak to je něco, co teda nás
teďko přímo zavaluje, co je teda, co náma proniká. Veškerá vlastně kriminalita má podstatu právě v tom, že to je neohlídaný chtonismus nebo vlastně materialismus bez pěstování jakékoliv duchovní školy, protože jak se k tomu chci dostat, tak doufám, že se k tomu dneska dostanu, to židovské křesťanství nás jako duchovně neochrání. Islamismus, co ty líčíš, může být islamismus taky. Islámský radikalismus. Jo. No, tak, takže tak já, pokračuj teda, jestli tam máš... Pokračuju tedy o Židech. Jako židovství mě nezaujalo také proto, že mě nezaujalo židovské pojetí Boha, které je spojeno se zásadou. V jednoho Boha věřit ti budeš. Příkaz. A nesmíš věřit v jiného. No tam je spíš ten problém, že on se sám prezentuje jako žárlivý bůh, čím už sám dává najevo, že jsou ještě nějaký jiný bohové, na koho by měl jinak žárlit. Že jo? Jako tady je třeba podotknout, že křesťanský a islámský Allah jsou ve své podstatě stejní. Ano, ten monoteismus je problém. Můžeme možná chviličku u tohoto tématu zůstat. Ono, je to totiž tak, že takový ten čistý monoteismus, který ty kritizuješ, a řekl bych celkem oprávněně, v té podobě, jako ho právě známe třeba v islámu nebo v židovství, je něco, co má svoji historii a co vykrystalizovalo během věku tím způsobem, že když se podíváme, jak to vypadalo v té nejstarší vrstvě, co můžeme vůbec poznat, to znamená v té indické védě, která je vlastně nejstarší slovesnou památkou světa, tak tam vidíme, že se religionisté uchylují třeba Max Müller k termínu henoteismus a často lidmi nezasvěcenými je považován za jakýsi přírodní politeismus. To je naprostý omyl, ale každopádně celá ta duchovní škola potom s tou svojí zaměřeností na ty termíny jako Brahma nebo Purusha, tak je jakoby už monoteistická, ovšem s tím, že ten pravý monoteismus v té absolutní podobě se vyvinul teprve pod učením Šankarovým někdy v nějakém 9. století našeho letopočtu a že dřív rozhodně ten princip, o který tobě jde, to znamená, že tady máme nějaké dogma, nějaký příkaz, který rozhoduje o všem a nemáme tady žádnou dynamickou koncepci, tak ta dynamika v tom monoteismu právě chybí, protože v té staré škole byla, tam prostě byla vždycky právě protiva těch dualit a to božstvo, nebo ten princip gnostický vznikává rozkřesáním ohně, otevřením se světla a tím pádem i té cesty vzhůru. Takže tenhle ten dynamický princip nám v tom monoteismu potom mizí a zůstává to opravdu takové jako jednopolární a omezené. Jako nyní už vím, že Židé to s tím monoteismem původně taky tak nemysleli vážně. Ano, asi tam došlo pravděpodobně k podobnému vývoji, jako v té Indii, že se to tam začalo. V nejstarších dobách, kdy byla sepisována Bible, se mluvilo ne o bohovi, ale o Elohim, o bozích. Ano, tam ten plurál nám dokazuje, že prostě to nebyl ještě pravý monoteismus. Ano, že oni taky byli původně politeisté a ten monoteismus tam potom dostávali redakčními úpravami. Násilnými. Ano, tak o těch redakčních úpravách bych se rád bavil, protože to je přímo můj obor. Tomu jsem se věnoval teď mnoho let, to máš pravdu. Což asi chtělo by to blíže zkoumat. Souviselo s působením jedné osobnosti, která pronásledovala kněze jiných náboženství, a sice Eliáše, který žil někdy kolem roku 900. A s ním se tam prosadil
i potom v těch redakčních úpravách Bible ten důsledný monoteismus s tím, v jednoho Boha věřit budeš. Ano. A co říkáš tomu, že podle Bible od Mojžíšových dob až po dobu královskou uctívali Židé bronzového hada, jak je psáno ve Starém zákoně. Říká ti to, spojíš si to s něčím? Říká ti to něco? Tak tam, bylo tam, vím, že tam bylo více polobožských příšer a vím, že tam bylo také zlaté tele. No, o tom Hadovi nevím. Tak to zlaté tele, to můžu vysvětlit. To zlaté tele, to je v podstatě právě taková nenávistná židovská projekce nebo spíš pomluva toho východního kultu, protože to východní kult pramenící z Védy a plně rozrostlý po celé vlastně Euroázii, a to myslím doslova, protože ty býčí nádoby v nádherném v provedení se našly, se vykopaly dokonce ještě i na jižním Slovensku a v Rakousku ze 4. století před naším letopočtem, čili to byl ten kult býka. Byl naprosto všeprostupující od Číny až po Evropu a najdeme ho všude v Mezopotámii, v Indii, najdeme ho prostě i v Egyptě, prostě to je potřeba to chápat, protože materialistická škola to chápe naprosto omylně jako kult vegetativní a vůbec ne duchovní. Tam ten kult toho býka vůbec neznamenal uctívání pohlavnosti, uctívání oplodnitelské, přímo fyzicky oplodnitelského semene, ale tam se jednalo jednoznačně o duchovní oplodnění. Už právě Soma ve Védě má termín vrša, což znamená právě bík. A ten bík tady nás provází celý ty dějiny. Takže sošky býka, neříkám, že po celou dobu existence, reprezentovali právě toho býka Somu, tu vnitřní sílu člověka, tu oběť, kterou dharmický člověk vykonává pro toho věčného duchovního člověka, ze kterého se zrodil. To je ten princip. A když teda se bavíme o tom zlatém teletinu, tak to je to prostě někde viděli Židi uctívání toho býka v podobě nějaké zlaté sošky a spojili si to omylně s nějakým materialistickým kultem peněz a bohatství a podobně. A to si myslím, že... Mluvil jsi o tom hadovi. Jak oni říkali tomu hadovi? Mně to teď vypadlo. Leviatan. Tak, jo, Leviatan. Tady je potřeba, to jsem chtěl říct, že ten had je důležitý v tom smyslu, že ho nacházíme právě ve všech tonických kultech. Jo? Takže ať se podíváme na aztéckou kulturu nebo majskou, nebo ať se podíváme na uctívače chtonismu v antice, tak vždycky je to doprovázeno právě symbolem hada a je to významný. Protože ten typologicky nebo výtvarně je možný ten souboj, který tady popisuju, těch dvou základních náboženských skupin, přirovnat k souboji orla s hadem, kdy ten had reprezentuje tu spodní materialistickou sílu těla a ten orel reprezentuje jakoby tu sílu toho ducha. Taky existují i religiozní artefakty, kde právě ten orel s tím hadem bojuje a velice, velice by se mýlil každý, kdo by se domníval, že se jedná prostě o souboj dvou zvířat. Jo, to je velice, velice hluboká situaci věc v přírodě. Ano, ano, ano. Jo. Takže ten had je tady zajímavý a velmi důležitý, protože právě nám vysvětluje tu úctu k času, k pojetí Boha, co by času. Čas se nám pořád točí dokola, čas nám tady vytváří neustále kruh, jo, a z toho důvodu uctívač času musí také neustále ten čas následovat. Jo? A tím, jak ho následuje, tak přirozeně v těch vlnách času se nám tady vlní také ten jeho uctívač
A co z toho vyplývá? Z toho vyplývá především to, že to totálně láme lidský charakter. Nutně to láme, protože když budeme my dva uctívat Boha času, tak jsme se o tom bavili zrovna nedávno, tak když si vezmeme jenom 20. století u nás, tak bychom začali jako uctívači habsburské monarchie, potom bychom se stali zuřivými demokraty, potom bychom se stali opět hajlujícími uctívači druhé republiky a Hitlerovi potom poddaní, potom by následovalo zase, že jo, nějaký krátký čas Benešovství a potom by následoval zase komunismus. A když si představíme člověka, který by chtěl takzvaně kariéristicky, světsky a chytře, jak si to světští lidé říkají, procházet všemi těmito vlnami, no tak je úplně jasný, že jako člověka a jeho charakter to naprosto zdevastuje. Říkal jsem ti taky, že právě na tohleto téma napsal český spisovatel Neff krásnou knížku Trampoty pana Humbla, kde právě toho hada popisuje a ukazuje právě, jakým způsobem ten čistě světský člověk, jo, ten, který o duchovnu neví nic, ani nechce nic vědět, který chce být jenom světsky chytrý, jak proplouvá neustále tím časem v podobě tohoto kroutícího se hada. Tak proto ten had a jeho důležitost a ta důležitost toho uvědomit si, jak souvisí ten chtonický kult a materialismus, čistá světskost, s lámáním lidského charakteru. Jo? Protože ten lidský charakter reprezentuje nějaké lidské hodnoty, bez kterého si člověka nemůžeme představit, jako je důvěryhodnost, jako je čestnost, jako je úcta k pravdě, jako je soucítění a tak dále. A tak dále. A tyhle ty hodnoty přirozeně v tomhletom mlenku času bez toho přístupu, bez toho komínu vzhůru k tomu hornímu principu vezmou za svý. Podle mě vezmou za svý. Jo. Takže z toho důvodu, když jsem tohleto pochopil, tak jsem se stal přesvědčivý antimaterialista. Pochopil jsem nebezpečnost a zhoubnost toho materialistického světonázoru. Dobře, můžu pokračovat. Pokračuji. Čili židovské náboženství mě nijak nezaujalo a vlastně ani nevím, jestli jsem někdy v životě vstoupil do synagogy, nevzpomínám si. Nicméně, jak si se Židy jsem se střetl jako v dějinách, na rozdíl od Slovanů, o kterých do 6. století vlastně nikdo nic nevěděl. Židé se pohybovali ve světě nejstarších civilizací, tedy to znamená v oblasti takzvaného úrodného půl měsíce, takže možno jejich minulost vlastně nějak nepřímo sledovat až někdy do 25. 26. století před Kristem. Ano, já jsem, že když jsem studoval klínopis, tak se pamatuju, že a četl jsem všelaké texty, takže už ve starém Babylonu za starého Chamurapiho byl bankovní dům, který se jmenoval Egiri Brothers, teda říkám anglicky, a myslím, že to byl ten klínopisec Delič, a nebo možná někdo jiný, to už se nepamatuju, psal v té publikaci, že to už byl teda židovský bankovní dům v 19. nebo 18. století před naším letopočtem, takže skutečně tam už jsou Židi jako doložení. Ale ještě bych se vrátil jenom tak možná, že by diváky zajímalo, anebo i tebe, že existují mince, které mají na sobě nápis Bjatec. Bjatec, ano, to jsou keltské mince. Ano, ty to pod vlivem západního paradigmatu to čteš západně, Bjatec. A já to čtu záměrně Bjatec, protože bjatec je slovanské slovo, které znamená vybitec, vyraženec. Jo? A
toho důvodu mám takovou hypotézu, že Bůh ví, jak to s těma Slovanama bylo, jestli ta teorie o tom, že jsme se tady objevili teprve v 6. století, je pravdivá, protože žádné keltské slovo, prostě oni to nemají na co naroubovat, to slovo. Čtou to biatek, jako západně, ale ten termín vyraženec je nesmírně, nesmírně silný a závažný, protože právě i ta mince jako taková vznikla na religiózním způsobem nápodobou duchovní školy jako sraženina nebe a země. Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu, kde se pokusíme o otevření nového seriálu debat na téma co všechno chcete vědět o židovství a bojíte se zeptat? Aneb pomyslné setkání západního a východního paradigmatu. Historie nás učí o jednotlivých dějinných úsecích s cílem vytvoření komplexního, homogenního obrazu, který je postavený na základech historických artefaktů a sděluje zdánlivě neotřesitelné a nezměnitelné pravdy. Například model výuky historie je poměrně jednoduchý a snadno pochopitelný. Tehdy a tehdy se tam a tam stalo to a to a byl u toho ten a ten a bylo to tady o tom a ještě tamhle o tom. Pokud máte dobrou paměť, naučíte se vše poměrně snadno. Tolik v kostce o formální stránce věci. Historii však mimo jiné píší, jak je známo, i vítězové a proto se velmi snadno a hlavně často stává, že předkládaná fakta nemusí být vždy fakta, ale účelově manipulované informace mající nějaký cíl. Přichází tak potřeba zkoumání, co je příčinou tohoto stavu, jaké nové souvislosti lze objevit a hlavně jaká je pravá podstata problému, v našem případě židovství. Do debatního klubu přijali pozvání pánové doktor společenských věd a historie Jan Hlaváč, absolvent Univerzity v Bochumu a magistr Jan Kozák, absolvent oboru archivnictví historie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, který se již 20 let věnuje studiu sanskrtu a východní duchovní školy. Tak my jsme se tady dneska, Honzo, sešli, aby jsme si povídali o velice důležitém fenoménu židovství. Je to téma, které je dneska hodně ožehavé, protože když si člověk otevře jakýkoliv alternativní média nebo mimo mainstreamový média, tak je tam spousta všelijakých názorů, přičemž si plně uvědomuji jako religionista a jako historik, že lid není příliš vzdělaný, ví o tom poměrně hodně málo, takže myslím, že je dobré, když si o tom trošku popovídáme. Zajímavý je tady to, že my jsme vlastně orientací trošku rozdílní, protože ty představuješ takovej ten spíš západní, to západní paradigma, když to já jako indoeuropejista, který už se 20 let věnuje sanskrtu a východní duchovní škole agnozy, tak spíš tady budu reprezentovat ty východnější pohledy na svět. A tím snad se vytvoří nějaká elektřina té naší debaty a divák si bude moct sám vybrat, co se mu bude víc líbit. Já bych hlavně tady chtěl zdůraznit na začátku, že pokud jako teolog nebo jako religionista budu mluvit o židovství a o židech, tak budu mít na mysli vždycky ideologii a náboženství židů, nikoliv židy jako národ s tím, že by všichni židé, etničtí židé měli tyhle náhledy pod hlavičkou židovství zastávat, tak to teda rozhodně ne. Rasismus je mě cizí a myslím, že i tobě, takže tady bychom se měli držet na té ideové úrovni, která je velmi významná. Já bych napřed řekl jenom pár slov, jak jsem se vlastně k židovství dostal, nevím jak ty, to můžeš potom říct sám, ale já zkrátka jsem se
už od začátku 90. let intenzivně věnoval studiu buddhismu. Buddha pro mě otevřel úplně nový svět. Já jsem při studiu v evropské filozofie doslova trpěl, protože pořád to nebylo ono a teprve když jsem si přečetl střední koš řečí Majjhima Nikája, tak jsem najednou byl doma a najednou se mě otevřel úplně nový svět a ten svět byl tak intenzivní, že jsem se právě tomu buddhismu a východní škole věnoval a dokonce to zapříčinilo i to, že jsem začal studovat sanskrt. Takže já jsem se setkal právě s židovstvím konfrontací mezi studiem buddhismu a starých buddhistických textů a potažmo potom gnostických textů raného křesťanství, které zcela nepochybně z buddhismu hodně vycházejí. A potom s těmi židovskými materiály, tak jak je známe z raného křesťanství v podobě těch vymítačů, kacířů, vymítačů gnoze, jako byl Hippolytus, Epifanius nebo Ireneus. Jo? Takže tam pro mě najednou se objevil ten fenomén, řekl bych, v plný síle a tam jsem ho mohl, jak bych to řekl, tam jsem ho mohl zvážit, tam jsem ho mohl teprve vidět. Takže to důležité, co bych, jak čím bych začal, je charakteristika náboženského fenoménu jako taková, protože teprve potom můžeme to židovství zařadit jako náboženský fenomén do nějaké typologie. To je klasický vědecký přístup. A tady bych chtěl říct dost důležitou věc, že totiž to, jak se na hodinách religionistiky, jak se člení náboženské fenomény, tak je věc úplně zpozdělá a nic neříkající. Mně se po 20 letech studia vynořila čára nebo taková hranice, kterou se daleko lépe a správněji dá rozdělit fenomén náboženství na dvě skupiny. A totiž to je ten, že Bůh je buď to viděn jako princip, který stojí nad světem v podobě dokonalého světla poznání, a nebo je to princip, který splývá se světem a jeho mocnostmi, jeho silou. A z toho vyplývá potom i poměr člověka k tomu božstvu, který spočívá v tom, že v případě té první skupiny, kterou můžeme nazvat džňána márgou nebo cestou poznání nebo gnostickou školou, která právě má svůj původ ve Védě a ve východní indické filozofii, tak tam ten princip spočívá v vymaňování se člověka ze sil světa, protože ve splývání se silami světa vidí tenhle ten směr zkázu, kdežto v tom druhém systému religiozním, který můžu označit termínem chtonismus, tam jde o pravý opak. Tam zkrátka ti lidé považují za síly světa, za projev, čistý projev boží a splynutí s těmi silami, popřípadě podporování těch sil, je pro ně zbožností. Jo? A tato základní čára má neuvěřitelně intenzivní důsledky a obě ty náboženství tady stojí od věků proti sobě jako protivy, jako opaky, protože ta
první škola, ta Džňána Marga, ta reprezentuje teda princip naprostého zbavování se jakéhokoliv hříchu, jakéhokoliv násilí, jakéhokoliv krveprolití, kdežto ty chtonické směry, ty, které vidí Boha jako pána světa, tak ty naopak tíhnou k prolévání krve, jak dosvědčují vlastně všechny projevy chtonismu kdekoliv na světě, ať je to uctívání kálí na Reunionu, nebo ať je to uctívání božstev amerických v podobě aztéckého nebo majského náboženství, nebo ať je to ve starém Řecku uctívání háda a podobné chtonické kulty, tak i v případě právě židovství je nesmírně důležitý tenhle ten prvek toho krveprolití, nebo lépe řečeno krmení toho božstva krví, jak v Biblii je psáno. Takže já bych tady v tomhle tom praobraze viděl vlastně počátek vůbec přístupu k židovství z toho teologického nebo religionistického hlediska, v tom smyslu, že ho teda musíme zařadit typologicky jednoznačně do náboženství chtonického. Jo? Takže když se budu bavit o židovství, tak zároveň se bavím o chtonismu jako takovém, jehož je židovství specifickým projevem. Jo? Takže tahle ta čára je nesmírně důležitá. A když teda bych měl uvést takové to expoze krátké toho přehledu o tom chtonismu a o tom, co vlastně to náboženství reprezentuje, jakým způsobem se projevuje, tak kromě toho už zmiňovaného fenoménu, že to božstvo chce krev, vyžaduje krev, v Biblii ve Starém zákonu je mnohokrát na mnoha místech psáno, že prostě duše je krev a že tuhle tu krev potřebuje Jahve k tomu, aby byl mocný, aby byl silný. A základním smyslem vůbec toho židovského náboženského obřadu je krmit božstvo tou krví. Jo. V tom jsou chtonické kulty úplně všechny stejné. A zajímavé je, že v podstatě úplně totéž má i ta východní gnostická védská škola, kdy po celý pravěk a starověk jsou dochovány takzvané picí scény, kde je také to božstvo syceno nápojem, ale tenhle ten nápoj se v sanskritem nazývá amrtam, a nebo soma, a jedná se teda právě o zbožnost člověka, o jeho dharmický pojetí, o jeho ostříhání sebe sama, svého chování a svých smyslů a instinktů ve prospěch toho božstva, které stojí nad tím světem, které právě ten svět a jeho síly ovládá v takovém případě, když ten člověk jako stabilizátor, tady jako reprezentant té vyšší duchovní síly, celou tu společnost ovládá. Takže ta picí scéna je tady dvojí. Jednak tady máme vždycky po celou existenci lidské historie, tady máme nápoj soumy v podobě všelijakých býčích misek nebo býčích pohárů. A potom tady máme na druhé straně chtonické pojetí krmení Boha, reprezentované tím velice známým na západě svatým grálem, což je teda pohár krve jako obětina tomu chtonickému božstvu. Takže to je jeden důležitý bod, který je pro chtonismus typický. A ještě zmíním asi dalších několik, aby jsme měli ten základ, ze kterého potom můžeme v té debatě vycházet.
Dalším typickým rysem chtonismu a také židovství je jeho vegetativní světopohled na svět. To znamená, v Bibli najdeme citace jako lidé jsou tráva, nebo člověk je roven hovadu, že jo, to je v knize Kazatel. To známé přirovnání, že případnost lidská a případnost hovad jedno stejná jest, aniž co člověk má napřed před hovadem. Jo? Takže tady ten vegetativní přístup k člověku a k celému světu je tady jasně patrný, protože v tom okruhu, který já studuji a kterým se zabývám, tak tam je to naopak. Tam právě vrcholným cílem všech indických zřeců a mystiků bylo již nikdy se nenavrátit na tento svět, že opustit už ten svět těla a hmoty a vysunout se z něj na věky věků vpryč. Takže kdežto cílem vlastně toho chtonického okruhu je naopak žít tady co nejdéle, být věčně mlád a prožít si tady teda celý ten život plnými doušky. Takže je tady vlastně takový na jedné straně negativistický přístup ke světu a na druhé straně velmi pozitivistický přístup ke světu. A právě tyhle ty dva věčné principy stojí proti sobě a vytváří nám tady tu dynamiku a i to nepřátelství, který na naší planetě vždycky vzniká. S tím vegetativním světonázorem souvisí potom ještě velice důležitý rys, který bych nazval jako agnosticismus. O tom budeš možná mluvit i ty v případě teda popisu toho biblického ráje, protože tam v Bibli je jasně deklarováno, že poznání je hřích, že poznání dobrého a zlého je hřích a že my jsme stiženi takzvaným dědičným hříchem, protože Adam se pokoušel jíst ze zakázaného stromu poznání. Jo. To je velmi brutální názor vzhledem k té gnostické tradici, protože ta gnostická tradice je přesně opačná a už od dob Mohenjo-Dara a staré Mezopotámie, sumerské a předsumerské, máme doloženo jako nejčetnější vyjádření této gnostické tradice právě ten strom poznání, který je ošetřován, kolem kterého se shromažďují jeho zastánci, popřípadě brání ho probuzený člověk před zvířecí silou a podobně. Takže ten agnosticismus je velice, velice výrazný rys židovství a promítá se nám právě i do našeho židokřesťanství, do biblického křesťanství, v tom smyslu, že je tady neustále setrvalým fenoménem, setrvalým jevem. Já tady můžu zacitovat třeba profesora Halíka při přebírání Templetonské ceny, kdy právě jednoznačně se přihlásil k tomuto agnostickému pohledu na křesťanství, protože tam prohlašoval o tom, co jsi pochopil, si můžeš být jistý, že to není Bůh. Jo? Čili on se přihlašuje k té čistě židovské víře právě v tom smyslu, že Bůh není světlo poznání, ale Bůh je v tom chtonickém pojetí Bůh teda, který podporuje živočišnost, podporuje pozitivní poměr ke všemu světskému a který teda zakazuje lidem, aby poznávali. Právě z tohoto důvodu, o tom se můžeme bavit, má Bible v ráji stromy dva, na rozdíl od předchozích tradic, které vždycky měly strom jenom jeden, a to sice právě ten zakázaný strom poznání a vedle toho druhý strom života. Takže vlastně v tom chtonickém projetí je právě ten strom života hodně zaléván a podporován a roste a ten strom poznání je teda pro tu židovskou tradici zakázaný.
Takže tohle je další rys, který s tím chtonismem souvisí. A s tím potom ovšem souvisí také to, že ta vegetativnost, ten duch žádosti, je v těch chtonických kultech něčím svatým. Jo? To je důležité si uvědomit, že tady žádost, která je v indickém okruhu a v celé východní škole káma, něčím, co vede teda na cestí, co vede do skázy, a právě proto tu kámu je potřeba ovládat, na tou kámu je třeba stát jako pes, jako ředitel, který prostě jí má pevně v rukou, tak tady v tom vegetativním chtonickém okruhu je to naopak. Je tam prostě ta žádost je něčím bez čeho, co je základem všeho a co je základem života a co je vlastně svatostí. Takže tohle je důležitý rys, který jsem chtěl zmínit. Dalším rysem, který najdeme ve všech chtonických kultech a který je velmi, velmi zajímavý, je, že na rozdíl od Boha stále jsoucí věčnosti, stáleho života s velkým Ž, tak jak je to koncipováno ve východních školách a tak, jak to dokonce najdeme i v biblickém křesťanství, tak židovství si zachovává linku Boha, co by Boha času a událostí. Ten Bůh, ten nemá vlastně žádné pevně dané typologické hodnoty, protože on je čas. Jo? To je taky důležité si uvědomit, že je to úplně jiná koncepce než ta stará indoevropská tradice, protože my s tím naším pohanstvím k té tradici nepochybně jsme patřili. Ale je to tak jinak, než jak my to cítíme i dnes, protože ta atmosféra všeprostupujícího strachu, kterou nacházíme ve všech tonických kultech, v Americe dokonce v naprosto evidentní podobě, když se podíváme na cokoliv, co patří do té staré předkolumbovské Ameriky, tak je to děs. Tak prostě ve všech tvářích všechno tam vyjadřuje děs, strach. Pochopitelně, protože ten Bůh času je ten, který ovšem rozhoduje, to je pán osudu, pán losu, který určuje, kdo kdy zemře, kdo kdy někdo nezemře, a z toho důvodu je třeba se ho obávat. Kdežto ta gnostická tradice, ta to má úplně jinak. Ta prostě ten Bůh je nazýván Puruša, to je člověk, dokonalý duchovní člověk, a my ho máme v sobě. To znamená, že každý člověk může projít vnitřním procesem, kdy se může stotožnit s tím božstvem stále jsoucího, věčně jsoucího života a vůbec se ho neobává, naopak vidí v něm svého největšího přítele, svého zachránce, proto také ten titul Mitra už ve Védě a potom u Peršanů, což znamená přítel, přeloženo. Takže už tady je vidět, že ta diskrepance je obrovská, je vlastně, jsou to protivy. A právě z těch protiv pochází celá ta elektřina, celé to drama života, které leží před námi. No, já tady mám ještě další rysy zajímavé, ale k těm se můžeme dostat během debaty, takže teď bych dal slovo tobě. Druhé kolo bude patřit mě, další kolo. Jo. Tak, jak já jsem se dostal k Židům, jako k Židům nemám žádný vztah, žádný užší vztah, protože nikdo z mých příbuzných nebyl Žid, ani mý příbuzní nepocházeli z prostředí, kdyby se Židé vyskytovali a oni k ním museli zaujmout nějaký vztah. A ani si neměl žádného židovského učitele někdy? Já jsem dva roky žil s Židem Hippolytem a naučil mě hodně. Na koleji jsem potkal jednoho studenta, jehož tatínek byl Žid a matka nebyla židovka. A
Také jsem v životě potkal jednu dívku, blondýnku, modelku, s kterou jsem nějaký čas chodil. Také se ukázalo potom, že její otec byl žid, s tou jsem se ale rozešel. A to je tak asi všechno. O židovské dějiny jsem nikdy zvláštní zájem neprojevoval. Mým těžištěm byla antika, ve smyslu tedy řeckých a římských dějin, řecké filozofie, řeckého umění, řeckého náboženství, římského práva a státovědy. V rodině jsem se setkal s odporem k nesnášenlivým monoteistickým náboženstvím, což je tedy židovské náboženství, ale také křesťanství a islám. Navíc je tam víra v posmrtný život, o které jsem neměl žádné kladné mínění. Vzhledem k tomu, že v rodině jsem se setkal se vztahem k orientálním náboženstvím, zabýval jsem se nějaký čas náboženstvím Indie, Tibetu, Číny, ale cvičil jsem jogu, ale pak mi došlo, že vše to má vést k tomu, aby se už člověk znovu nenarodil, což je cílem onoho cvičení. O tom nemám žádné dobré mínění, tak jsem se vrátil. Jasně. Proto reprezentuješ právě krásně to západní paradigma, že jo? To je přesně ono. Zpátky řecké filozofii, řecké mytologii, která je určitě krásnější než biblická, s krásnými vzory tam, s krásnými historkami. A že třeba o tom, že podstatou všeho je chaos, ve kterém už spočívají zárodky všech věcí. Ano, ano, ano. Nebo historky o Pandořině, skřínce a tak dále, mohl bych pokračovat. Řečtí siláci mě příliš neimponovali. A odpověď na otázku, co je Bůh, mi taky dala řecká filozofie. Platón se svým pojetím dobra. Bůh je to, co člověku prospívá. A zlo je to, co člověku škodí. Ovšem no, no. Někdy jde jenom o míru. Třeba pokud jde o jídlo a pokud jde o pití. Pití, jako alkohol, je v menším množství je lék, ve velkém množství je to skutečný ďábel a zhouba. Zhouba lidstva. Ano, můžu tě na chviličku přerušit s tím Platónem, pak se k tomu třeba ještě dostaneme, ale to je právě typický pohled západního paradigmatu, který zkrátka tu duchovní školu východní vůbec nepochopil, protože když si řekl, že prostě Bůh je to, co mě prospívá, že jo, a, nebo jak jsi to řekl s tím Platónem, Bůh je to, co člověku prospívá. Ano, nebo dobro je to, co člověku prospívá, dobro, a zlo je to, co člověku škodí. Tak na to se prostě ta duchovní škola východní kouká s úplným úsměvem, protože pochopitelně, že je to naprosto sobecké, egocentrické hledisko, které je mimo filozofii. To prostě není možné. Filozofie začíná tam, kde se vytvoří mezi dobrem a zlem volný prostor světla poznání, že to je dualita, která je neodmyslitelná od sobectví a od světskosti, a v tom volném prostoru uprostřed zakládá vůbec svoji filozofii. Tahle ta trojitostní, trojprincipiálnost té východní školy nebyla na západě právě vůbec pochopená. To znamená, celá ta filozofie tam stojí na všelijakých logických argumentech, ale vlastně se ten prostor pro filozofování vůbec neotevřel. Proto filozofie zůstává západní na pozici racionalismu a proto v podstatě dneska skončila. Že?
Dneska, když někde řekne, že seš filozof, že jo, tak seš pro smích, protože to nikoho nezajímá. Filozofie je úplně mimo. Že jo. Když to na tom východě je to pořád díky tomu zakotvení, jo, já věřím, že to je díky právě tomu pravému zakotvení té filozofie v prázdném prostoru mezi plus a mínus, mezi dobrem a zlem, mezi nebem a zemí, tak právě tady je jisté pochopení, které do dneška ještě funguje, protože je to pochopení pravé. To jenom jsem chtěl říct ohledně, když slyším, že říkáš, že prostě tě oslovuje Platón. Další odpověď na otázku Boha mi dal Aristoteles se svým pojetím Boha jako první příčiny. Jako odpovědi na to, proč svět je takový, jaký je. To je Bůh. Bůh jako důvod, příčina tohoto světa. Jeho existence v podobě, jaké existuje. Ano. Právě, že ten princip východní, který teda pracuje s duchem, kterého stotožňuje se světlem poznání a s hmotou jako projevem, nebo projekcí, nebo někdy vylitím, sarga, že jo, se to nazývá sanskrtem. Hmota je v té východní koncepci něco, můžeme si to představit, takového jako stuhlá láva, kdy z jícnu věčného lůna, které je duchovního charakteru, nám neustále tryskají nebo vysršávají jiskry, které ve vnějších temnotách houstnou a konkrétní, až se dostanou na jistou hranici, kterou překročí a v tom okamžiku to houstnutí dostane manifestaci v podstatě v podobě hmoty. Jo? Takže tato koncepce ano. Východní to je třeba je u potřeba, filozofa Bergsona taky tak nějak podobně. Jo, je potřeba tady jako to zmínit. To zní úplně jako filozof Bergson, který ovšem žil v 19. 20. století. Ano. Ano, tak tolik k tomu. Aristotelovi ještě z té řecké filozofie a z řeckého pojetí života mě zaujala koncepce kalos kai agathos, to znamená tělesné krásy, které člověk dosahuje sportem a duševní dokonalosti, který člověk dosahuje vzděláním. Ano. To je svět těla. Jo? To je svět, jako celý ten řecký svět antiky byl svět těla, tělesnosti, materialismu. A my žijeme dál v tomto světě těla. Že jo? My taky tady není náhodou, že nebo zaostalostí třeba Indie, že neposílá na olympiádu tolik sportovců, jako třeba Česká republika. Protože zkrátka ta fyzkultura pořád ještě v těch oblastech, kde převládá ta védská tradice, tak není rozhodující, že jo? Je sekundární záležitost. Prostě jsou tady věci, které jsou daleko důležitějšího charakteru, než mít svaly nebo hodit 20 metrů koulí, že jo? Když to ten západní svět těla, reprezentovaný tím řeckým světem a potažmo naší západní materialistickou civilizací, tak pořád rozvíjí ten svět těla a ten svět toho vnitřního člověka a školu, která by ho pěstovala, tak vlastně úplně zlikvidoval, jo? Úplně ji zrušil. Pojetí hatha jógy má blízko ke sportu, hatha yoga. Tady je potřeba říct, že yoga jako taková se vyvinula jako doprovodný prostředek k pěstování duchovní školy, proto také v té indické tradici vždycky je to ve spojení Samkhya yoga, kdy prostě ta yoga je doprovodný prostředek na cestě poznání a nemůže se nikdy od toho spojení s tou duchovní školou vyčleňovat. To je naprostý omyl, že materialistická civilizace, jako jsme my, přejme tělesné cvičení a přitom nepřejme ani základy té školy, která vlastně to cvičení vyvinula. Jo?
tam je, to je, na to je potřeba upozornit, protože ten sanskritsky, když řekneme yogi, yogin, tak to má dva významy. Ten první význam je, že to je člověk, který je ve spojení s tím, který pěstuje spojení s tím nejvyšším, jo? Který pěstuje prostě tu duchovní školu. A teprve sekundárně, jako terminus technicus, to potom znamená člověka, který cvičí teda jogické cílem asany. Hatha jogy poslední instanci má být už se nenarodit. Ano. Je to přirozený, proto jako na to asi tady nebude čas, protože my bychom se měli stále vracet k tomu židovství a jeho pojetí dějin, ale už to tady dvakrát řekl, takže jenom tak krátce. Prostě pro člověka, který pěstuje spojení s tím nejvyšším, to je s duchem, nebo někdo říká s Bohem, někdo mu říká Puruša, někdo mu říká, tomu říká Brahma, Atma v té indické škole, ale to nezahrnuje jenom oblast Indie, to prostě to se táhne dál, že jo, třeba gnostici v antičtí tomu říkali tomu principu nebeský člověk, Adamas, Adam, že jo, nebo Nazarejci v Mezopotámii na to taky měli svoje označení, tak ten člověk, když to pochopí, to spojení, tak vlastně dostane názor nebo prostě si uvědomí, že jenom to je život člověka, jestliže je věrný a stotožňuje se s tím duchovním člověkem, ze kterého povstal. Proto ten okruh Jnanamargy razí o všech materialistech termín, který najdeme dokonce i v Novém zákonu v Bibli, že prostě to jsou mrtví lidé. Jo? Nech ať to, mrtví pochovávají své mrtvé. Jo? To je ono. Připomíná to židovského filozofa Filona Alexandrijského, kdy člověk je původně v prvotní jednotě s Bohem, pak upadne do materialismu a pak se znova vrací. A ano, no, tak to je ten Filon Alexandrijský. To svaté, to zlaté, co je prostě uprostřed, to vyražené. Jo? Dobře, Honzo, ale tady už odbíháme od téma židovství. Ano, ano, to je jenom kvůli tomu termínu. Ke Slovanům a Keltům. Jel, povídej dál. Ty Slovany jsem zmínil jenom ve srovnání se Židy. Prostě Oni jsou historicky starším národem. Jako podotýkám v této souvislosti, chci k ním přistupovat jako ke kterémukoliv jinému národu. Není to pro mě žádný národ vyvolený. No vyvolený, to a, asi ne. Ale ani žádný zatracenci. Prostě jako každý národ, jehož tedy dějiny sahají až tedy někdy do dob potopy, což byla nějaká ta tisíciletá voda, která postihla oblast Sýrie, kde oni mezi Eufratem a Tigridem se vyskytovali, a kdy je to tam spáchlo a část z nich pod tím pravotcem Noem se zachránila a vlastně od Noého potom na Noého navazuje další vývoj Židů, tedy národa, který nežil původně na území dnešní Palestiny, ale spíše někde v oblasti tedy Sýrie a meziříčí tedy Eufratu a Tigridu, v Sýrii, v Iraku, v Malé Asii. A to dokazuje i genetická šetření, že Židé geneticky jsou bližší dnešním Kurdům a Arménům než Arabům. Jo, já jsem se nikdy geneticky nebo rasově jako o Židy nezajímal. Takže to ti rád věřím, ale já bych k tomu tvýmu expoze ohledně potopy a Noa, že jo, chtěl něco religionistického poznamenat. Jak určitě sám dobře víš, tak tahle ta biblická legenda nebo tenhle ten příběh se našel už v klínopisných knihovnách staré Mezopotámie a právě z toho důvodu napsal ten klínopisec Délič několik rozčilených knih, kde právě vyjadřuje svý zklamání z toho, že měl důvěru ve starý zákon a teď se ukazuje, že
že prostě teda Židé pozbírali všelijaké legendy okolních národů a tahle ta stará legenda o té potopě mezi ně patří, ale gnosticky, jo, nebo religionisticky je to příběh, který zase má gnostické pozadí. Ta, už jenom to, že se prostě jmenuje ten rod Noé, což teda Židé překládají nějakým hebrejským, nebo vykládají nějakým hebrejským etymologickým způsobem, ale nesmíme zapomenout, že tady máme řecké sloveso Noein, a že to znamená poznávat a že právě ta původní bárka, kterou nemáme zdaleka v Biblii, ale máme ji vyobrazenou v egyptských kulturách, máme ji vyobrazenou dokonce i v Bohuslanu na skalách ve Švédsku, tak to je prostě původně píseň neboli svaté slovo, modlitba, která směřuje k Bohům. Jo? Právě proto taky můžeme najít ve véčtině a sanskritu víceméně totožnost nebo vyvozenost slova náva, loď, které se pak dostalo do všech, na většiny indoevropských jazyků, od nava, slovo, svaté slovo. Jo? A jestli jsi byl v tom Bohuslanu, já jsem se tam byl podívat na ty kresby, údajně ze 3. tisíciletí přenošeného toho, tak tam opravdu vidíme hudebníky nebo zpěváky, kteří plují v bárce za sluncem. Jo, a přitom troubí na takové rohy nebo zpívají. To samé najdeme také v Egyptě a to samé najdeme i v indické tradici. Takže pozor na to, tohle už zase já považuji za materialistickou interpretaci, takovou jako světskou, lidovou, celého toho původního religionistického poměru nebo toho náboženského poměru člověka k Bohu. No. Dobře, ještě k těm dějinám Židů. Tak na severu Sýrie, asi 70 kilometrů na jiho západ od Alepa, bylo vykopáno město, starověké město Ebla. A z 3. tisíciletí a tam se zachovala se jména úplně totožná s jmény Židů, běžně vyskytujících se v rodokmenu Židů, v židovských rodokmenech. Ano, je otázka, jestli to byli Židé, nebo nějací jiní semickojazyční, kteří v té oblasti žili. Tam se dochoval i název boha El, jestli se pamatuju. Jo? Takže ano, to je ty akačtině, Ilu, ano. A podle židovské mytologie se ovšem Židé rozhodli přestěhovat se do Palestíny, tedy jejich patriarcha Abraham z té oblasti, tedy Mezopotámie, Meziříčí, mezi Eufratem a Tigridem. Jak si historicky víme, že v té době vzniká na severu Sýrie říše Mitany, ovládaná Indoárijci. Ano. Kde většina obyvatelstva byli. Kteří dokonce uctívali védská božstva Mitru, ano. Varunu, což je velice pozoruhodné a religionisté si s tím, nebo i historici lámou hlavu, protože je to teda, myslím, zachované ve smlouvě z nějakého 15., jestli se nepletu, nebo 16. století před naším letopočtem. A tam to je Mitra, Varuna a možná Indra tam ještě jmenován. Je to naprosto v rozporu se vším, co nás učí soudobá indologie, kde se mluví o tom, že Véda vznikla někdy v 16. století před naším letopočtem, což já považuji za naprosto kardinálně špatné datování, protože už jenom všechny památky dochované z mohenžodárské kultury tak dosvědčují přítomnost védské liturgie a védského náboženství. Tam se jedná o časový prostor daleko
daleko před rokem 3000 před naším letopočtem indičtí archeologové dnes dokonce posouvají tyto protoindické kultury, které se nazývají buď harapská nebo mohenžodarská až do nějakého 8. 9. tisíciletí před naším letopočtem. Takže zkrátka chci říct, že tady tenhle ten objev, který zmiňuješ s tou říší Mitany, je velice pozoruhodný. Ano. Jak si s říšem Mitany potom postupovali na jejich dobyvatelé, kteří ovládli Egypt, známí jako Hyksosové. Není zcela jisté, jestli v čele těch Hyksosů stála taky ta mitanská vládnoucí vrstva indoárijská. A ovšem součástí těch Hyksosů byli patrně i předkové Židů, kteří přišli do Egypta přes Palestínu, už tedy po Abrahamovi. A patrně v Bibli se to objevuje v příběhu o Josefovi, který odešel do Egypta a potom jeho bratří. A ten Josef byl poradcem faraona. Ano, ano, ano. A ten faraon byl patrně tedy ten hyksoský vládce Egypta. Jo, já bych tomu řekl zase variantu. Jo? Ta by byla asi takováto. Egypt je v celé té Biblii, a nejen v Biblii, právě i v gnostické literatuře, reprezentantem světa. To je zase symbol, to není konkrétní země. Egypt, například ve slavné písni o Perle, kde to je nádherně znát, nám je symbolem světa a světskosti, protože Egypt v té době kolem roku nula, kdy vznikaly tyhle ty texty, nebo století před a po, byl už v hlubokém úpadku, už končil, že jo, ten svůj cyklus té obrovské civilizace, která tam vznikla. A proto byl symbolem světskosti. V písni o Perle se to tak právě přímo krásně mluví, kde prostě ten oslovený gnostik, který se zapomněl v Egyptě dole, zapomněl na svůj úkol, že má prostě najít perlu, což reprezentuje právě to poznání, a že to je ten úkol, který má tady ve světě, tak to chci zmínit, že i to vraždění prvorozených v Egyptě se vlastně netýká vůbec Egypťanů a faraonu, nemá cenu ho vůbec brát historicky, jo? Ale je to zase jenom duchovní symbol, který, no, v tomto případě spíš tonický než duchovní, který má velký a hluboký význam v dějinách a v židovském náboženství, jo? Takže stejně jako s tou bárkou a s tou potopou, tak i v případě historie Židů, pokud bychom vycházeli z Bible jako z historického pramene, tak bychom narazili na spoustu rozporuplných, ne-li nemožných věcí, protože evidentně je to především kniha náboženská, je to kniha, která nějakým způsobem má formovat židovství a židy ve víře, a že se historický skutečnosti přibarvuje podle svých potřeb. Ano. Jak známo, Egypťané po čase Hyksoskou dynastii cizí svrhli a Židé ztratili privilegované postavení vládnoucího národa a naopak stali se poddanými a byli nuceni do státních prací, ve státních službách, a rozhodli se tedy pod Mojžíšem, zřejmě za vlády faraona Merneptaha, uprchnout tedy do země zaslíbené, kterou měla být Palestína, kde už tedy kdysi za Abraháma byli, kterou už jednou prošli.
Ano, tak to je zase ta historicko-materialistická verze. Já k tomu můžu dokreslit teda tu verzi symbolickou nebo náboženskou. Ta svatá země a to docílení svatý země tím, že překročím Rudé moře, je koncept, který nacházíme v Upanišadách, kde se ta země nazývá mlékem a strdím oplývající, přímo doslova tak, jak my to známe ještě do dneška podle Kosmy, a který ovšem už cituje samozřejmě Bibli. A je to celé zase materializovaný duchovní obraz, převedený fiktivně do reality. To moře původně se jmenovalo Ára, sanskrtem moře špiček a svárů, a ten gnostik nebo ten mystik, který projde tím mořem Ára, tím rudým mořem, nebo rudným mořem, tak ten se dostane do země zaslíbené, kde již právě svár a dualita není. Jo. Takže tenhle ten náboženský obraz, hluboce zakořeněný v duchovní škole, Židé převzali a materializovali do své knihy a vytvořili tak obraz ze svých dějin, podobně jako s Noem a podobně jako s mnoha a mnoha jinými příběhy. Jo? Takže takhle se na to kouká východní duchovní škola. Nicméně na jedné ze stél faraona Merneptaha se objevuje nápis Říše Izrael, což je nejstarší zmínka historická. Je možné, to je pořád, státu, není pochyb, pochyb o tom, že Izraelité tady, že Židé tady v této oblasti bydleli, že to se nevylučuje, ale oni byli všude. Oni byli v Mezopotámii, oni byli v Egyptě, oni byli prostě ve Středomoří, všude tam, kde byly města, všude tam, kde byl obchod, tak tam všude automaticky byli Židé. Takže podle toho někdy kolem roku 1200 tedy se vrátili do Palestiny a znovu ji tedy dobili, píše o tom kniha Josue. Tehdy ale ještě neměli jednotný stát, skládali se z 12 nebo 14 kmenů. Ano, z 12. Ta 12 je velice Juda, důležitá. Ta se právě vztahuje, to ano. Šimon, Efraim, Juda, Efraim, ano. Těch 12 kmenů izraelských, to z nich 10 se teda ztratilo a do dneška se neví, kde jsou. Že? Tak ano. Zase, máme tady strašně dávnou tradici, která hovoří o 12 jako o společnících spasitele, a právě z toho důvodu, že Buddha byl obklopen 12 paramitami, to znamená 6 paramitami duchovními se svými 6 pozemskými potencemi, takhle vzniklo to číslo těch apoštolů kolem spasitele, tak následně potom Židé se snažili to napodobit a vytvářeli tu 12 také kolem nějakých ústředních postav. To je teda moje teorie na to, jak vznikla 12 kmenů izraelských, z nich 10 teda zmizelo a nikdo neví, kde jsou. A jsou tady i zajímavé teorie, ale tam to bychom se opravdu dostali daleko, kdyby jsme se bavili o mormonech, protože ty právě považují Indiány za právě nějaký ten kmen ztracený izraelský a podobně. Já bych chtěl říct tuhle tu důležitou věc, že je to dobré takhle to vykládat, a je to ale i, řekl bych, velmi obsažné a náročné, nevím, jestli to časově v té dnešní debatě zvládneme, ale každopádně se mi vyjevuje jako docela přínosné to, že ty říkáš tu materialisticko-historickou variantu a já se na to koukám tím teologicko-východním pohledem. Jo? Protože já jsem pevně přesvědčený o tom, podle studia Bible, a že jsem se tomu věnoval řadu let, že zkrátka Bible je takový památník materializace
té duchovní školy, který právě převádí všechno to, co v té duchovní škole bylo duchovního, do hmoty a do historie. Jo? A to se týká právě nejenom potopy, to se týká nejen vraždění prvorozených a útěku z Egypta a přechodu přes Rudé moře, ale to se týká dokonce i právě postavy Ježíše Krista a událostí, které Ježíše Krista obklopují. Jo? Takže takovým způsobem bychom mohli pokračovat pořád dál. A možná, že by to přineslo nějaké poznání, ale... Můžu pokračovat? Tak dobře. Kolem roku 1000 Židé v Palestině založili stát. Jejich prvním králem byl král Saul. Další král byl David a po něm Šalamoun. Jsou známí panovníci. Dříve se mluvívalo o velké říši izraelské, která sahala od Nilu až po Eufrat a svým vlivem až do Jemenu, ale názor dnešních historiků je skromnější. Šlo spíš o malý stát na území dnešní Palestiny, Jordánska, možná i Jižního Libanonu. No, to souvisí právě s tou koncepcí, jak jsem již říkal, že to vlastně je taková náboženská projekce, že jo? Takže nemůžeme tak úplně brát ta fakta, která jsou v Bibli, vážně. Já jsem se tě chtěl zeptat, znáš vlastně slávu Šalamounovu, co to je takzvaná Šalamounova moudrost? Slyšel jsi to někdy? Jo? Šalamounova moudrost je krásný příběh, buddhistický příběh, zaznamenaný v Džatakách. Je to Džataka číslo 456 v souboru, který vypráví právě o podstatě buddhismu. Tam jde o to, že dvě ženy, jedna pravá matka a nepravá matka, se hádají o dítě. Ta nepravá matka říká, že to je její dítě, ta pravá matka říká taky, že to je její dítě. A tak přijdou za Budhou, který má rozhodnout, jakým způsobem, kdo teda, komu to dítě patří. No a on rozhodne, že se ty dvě ženy budou o to dítě přetahovat. Jedna ho chytne za ruce, druhá za nohy. A ta, která přetáhne to dítě na svoji stranu, dokáže svojí vehemencí, svým zápalem, protože ví, že to je její dítě, tak dokáže, že to je opravdu její dítě a ta vyhraje. No, takže začnou tahat a v okamžiku, kdy teda opravdu zaberou, tak to dítě to bolí a začne řvát bolestí. A následně jedna z těch žen to dítě pustí. Jo? A Buddha se ptá v té džatace všech teda diváků, komu myslíte, že patří tohleto dítě? Té, která byla citlivá vůči bolesti toho dítěta, nebo té druhé, která, i když ono řvalo bolestí, táhla dál? A všichni řekli, no samozřejmě, že té, která to dítě pustila. Jo? Takže tohle ten nádherný příběh, který reprezentuje přímo smysl buddhismu, smysl toho, že prostě je pro člověka neudržitelné žít jenom sobectvím, že to prostě, tak tohleto Židi doslova ukradli z buddhistických džaták a nalepili to na údajného legendárního svého krále Šalamouna a vyšňořili se touhletou moudrostí. Jo. Takže další krásný příklad, jak se teda konkretizuje a materializuje a přisvojuje to, co původně patřilo té východní duchovní škole. Jo? Ano. Tak pokračuj. V roce 930 se jednotná izraelská říše rozpadla na dva státy, na severní tedy říši izraelskou a jižní říši judskou. A tehdy se postupně ukázalo, že s tou zaslíbenou zemí si Židé nevybrali dobře, protože se jednalo o křižovatku národů.
Takže byla, se stalo problémem se v této oblasti jako národ udržet. To se ukázalo v roce 723-22 před Kristem. Přitáhli Asiřané pod králi Tiglat-Pilezarem III. A Salmanasarem V. Zničili severní říši izraelskou za hlavním městem Samařím a tam usedlé kmeny odvlekli někam do otroctví a od té doby se po těch kmenech pátrá, prostě se ztratili. Ano, ano, to je zase velký problém, jestli tady teďko cituješ skutečnou historii, nebo jestli to je zase jenom legendární projekce, které se nedá příliš věřit. Jde totiž o to, že ve Starém zákonu zcela pravidelně se setkáváme s antedatováním událostí, ale je to není jenom rys chtonický nebo židovský, ale to je všeobecný rys, když je... To je dokázáno i z jiných pramenů. Jo, jo, jo. Dobře, ale každopádně například prorok Izajáš, velice známá kniha z Bible, je situován do téhleté doby a přitom zcela evidentně se tam jedná už o křesťanský slovník nebo židokřesťanský slovník a je naprosto vyloučeno, aby něco takového bylo sepsáno v 7. století před naším letopočtem. Takže jsem k tomuhle tomu skeptický. Jo? Jako k tomu asyrskému zajetí. Jako Salmanasar V. a Tiglat-Pilesar III. To jsou prokázané historické osobnosti. No, není třeba pochybovat. A o tom, že řádili po celém předním východě, taky není třeba pochybovat. Ale jako Dény a Sýrie. Jde o to, jestli skutečně to babylonské, takzvané babylonské zajetí, že, jestli skutečně bylo realizováno v té podobě, jak se o tom Bibli píše. V plném rozsahu. Jako, že v Babylonu a všude v Mezopotámii byli Židé, o tom není nejmenších pochyb. Že? Já bych chtěl zdůraznit právě takovou důležitou adoptivní linku, která se projevuje v Biblii, která je velmi významná pro židovské písemnosti, kdy je prokázaným, a určitě to budeš znát i sám, prokázaným faktem literární kritikou, že prostě Židé přičleňovali a přebírali ze všech okolních národů různé literární památky nebo různé obrazy a včleňovali je do té své svaté knihy s tím, že to je židovská jedna tradice. Jo? To je hrozně důležité. Můžeme se tady bavit třeba o Achnatonově ódě na slunce, která byla jako Žalm Davidův přijatá do Biblie. A já jsem teď tady uváděl ten příklad přejímky z buddhismu, té takzvané slavné Šalamounovy moudrosti, která vůbec nebyla moudrost židovská, ale právě moudrost buddhistická. A celé to vlastně charakterizuje a typologizuje i pojetí židovské moudrosti, která právě vůbec není moudrost v našem slova smyslu, jako sanskrtský vidya nebo pražňa paramita, prostě něco, co nás buduje vevnitř, co posiluje toho vnitřního člověka, co dává nám vztah k tomu dokonalému světlu, které vidíme jako toho Boha, který je s námi spojený, ale tam právě se moudrost nazývá Kohelet, což je sběratelka. Jo, sběratel. To znamená, že právě ten instinkt považovat to, že prostě já seberu všechny moudrosti světa, sesypuje do jednoho pytle a budu mít teda to bohatství moudrosti, je právě typický pro Židy. Římané dělali něco podobného třeba. No, Římané pochopitelně, tam prostě tam je eklektismus, tam vlastně Římané téměř výhradně žádnou filozofii ani a umění vlastně všecko kopírovali z východu přes z Řecka, že jo, takže tam,
To je všeobecný asi rys, který ale je významný právě tím, a jak se koukat potom na autenticky na tu tradici, že člověk, který zkrátka nikdy nestudoval ani buddhismus, ani védu, ani nezná svatou knihu Nazarejců, Ginzu, nebo nezná dějiny Mezopotámie a podobně, tak což je případ právě třeba typicky středověkého člověka v Evropě, tak všechno to, co bylo v té Bibli, tak bral za pravdu a podle toho se orientoval. A dokonce tady vznikaly i tendence teda ztotožnit se, ať už v podobě třeba Angličanů nebo Francouzů nebo Irů možná, nevím, ale u těch Angličanů to mám historicky doložené, s židovským národem, protože to je ten svatý vyvolený národ, o kterém se píše v Bibli. Že jo? Husité třeba, píše o tom historik Jan Šmahel. František Šmahel. Ano, ta tendence tady... Národ český, národ vyvolený u husitu. Je přirozená a logicky vyplývá právě z Bible. Na předleze židovství. Jo? Takže bych teď chviličku se zastavil tady u tohohle toho bodu, který je významný, jo? Protože takhle bychom mohli pokračovat o těch dějinách židů až do současnosti, a to si podle mě může čtenář přečíst, když si půjčí tu takzvanou historii židů vytvořenou tím západním paradigmatem, ale myslím, že by nám, nebo já mám zájem říct tady trošku něco jiného, něco nového, něco, co k čemu mě přivedlo to studium té východní školy. Jo? A to je totiž to, že když jsem studoval, a že jsem tomu věnoval asi 10 let, gnostické texty už se znalostí buddhismu a srovnával jsem raně křesťanské texty takzvané toho židovského křesťanství, tak tam zcela zřetelně bylo patrno, že se jedná o přejímku té východní školy, která byla právě tou moudrostí Kohelet, tou moudrostí sbírání všeho, co je důležité a zajímavé, co je bohatství světa pro mě a pro svoji tradici. Takže takýmhle způsobem nám tady začaly vznikat první židokřesťanské texty. Je taky velmi důležité, že ty všichni prvotní katoličtí svatí otcové byli židé. Ať už Hippolytus, Epifanius nebo Ireneus, to všecko byli židé. To znamená, že... Svatý Pavel. No tak o svatém Pavlovi těžko můžeme něco konkrétního říci, protože to jsou zcela fiktivní osoby. Jo? Ten nikdy neexistoval, ani svatý Štěpán, ani svatý Pavel. Není důvod si to vůbec myslet. To jsou fiktivní postavy, kdy dokonce i ze studia gnoze a přejímky do toho západního židokřesťanství je možné dokázat, a ve svých knížkách se to snažím dokázat, že ta postava Ježíše Krista je zcela fiktivní postava. Je to postava vytvořená právě stejným legendárním způsobem, jako byla vytvořena Šalamounova moudrost, jako byl vytvořen příběh o potopě, jako bylo vytvořeno egyptské zajetí, jako bylo vytvořeno přejití Rudého moře a dosažení země zaslíbené, tak stejným způsobem jako legenda, jako fiktivní legenda vznikla i postava židovského spasitele. Tato ta okolnost, že se to židům povedlo, že zkrátka tato legenda zvítězila nad všemi ostatními variantami té duchovní školy, která se valila z východu na západ, tak mělo a má až dodnes fatální důsledky pro nás, pro všechny. Jo? Takže to, protože v sobě obsahuje jak židovskou náboženskou tradici, tak i tu východní náboženskou tradici. A každý, kdo čte Bibli, tak si může vlastně vybrat v pestrém vějíři od čistého židovství až víceméně po gnozi, co je mu z toho libé a co považuje on za křesťanství. A tady právě jsme u strašně zajímavého společenského fenoménu, kdy totiž můžeme pozorovat, že právě tímhle tím způsobem je křesťanství interpretováno a židovství od jeho východního kraje, to znamená od pravoslaví, až po Ameriku. Přičemž ten výběr je jednoznačný. Čím postupujeme dál na západ,
tím se nám proměňuje křesťanství v něco židovštějšího a židovštějšího, až nám v podobě anglosaské kultury a americké kultury dneska vlastně splývá s židovstvím. A čím jdeme dál na východ, tak se nám vlastně odžidovšťuje to křesťanství a proměňuje se nám až v pravoslaví s tradicí ostrého antisemitismu, který zajímavým způsobem doprovází právě i to židokřesťanství neboli katolictví. Jo. Dobře, můžu pokračovat? Ano. 587, 586 přitáhla babylonská vojska, dobila Jeruzalém, vyvrátila Judskou říši, zničila chrám jeruzalémský, který byl kultovním střediskem židovství, a odvlekla Židy z Judska do Babylonie, do babylonského zajetí, kde se jim ale celkem špatně nevedlo. Už lépe než v egyptském zajetí. A navíc to babylonské zajetí netrvalo dlouho. Kolem roku 540 přitáhli Peršané pod Kyrem II. Velikým, vyvrátili babylonský stát a tolerantní Peršané propustili Židy ze zajetí a umožnili jim po roce 540 obnovit obec v Palestíně, náboženskou obec, a znovu vybudovat chrám. Ano, tady je krásný příklad, kdy se dá dokázat z historických materiálů právě, že Bible je příběh legendární, kde o historickou pravdu příliš nejde, protože podle dochovaných pramenů klínopisných, když Kyros dobil Babylon, tak se Babyloniané k němu chovali jako ke svému osvoboditeli a vítali ho, a kdežto podle Bible tam způsobil masakr a povraždil tam babylonské. Takže to právě už nám ukazuje vlastně tu posunutost směrem k té náboženské projekci, která je nadřazována nad historickou pravdu. Nicméně návrat Židů do Palestiny a obnova chrámu v Jeruzalémě, co by kultovního centra, duchovního centra židovství, je prokazatelná, prokázaná. To určitě. A pod tolerantní Peršany ta náboženská obec, ne samostatný stát, tedy existovala až do konce Perské říše. Ta v této oblasti skončila v roce 332, kdy tam pronikla vojska Alexandra Makedonského, porazila Peršany v rozhodující bitvě u Isu. To je v jižním Turecku dnešním, poblíž hranice se Sýrií. Ano, ano, Honzo, ale ty chceš vyprávět vlastně dějiny Židů, a to by bylo, myslím, nekonečně dlouhá. Já to budu velice stručně. Jo, to tady jde o to, já jsem se domníval, nebo pořád ještě se domnívám, že to,